třetí listopad 1944 Máma před Loč Byla trochu zadýchaná, ale až na to zcela klidná. Spěchala. K porodu vždycky spěchala, protože to byl nepředvídatelný proces. Po každé bylo potřeba očekávat nějaké komplikace. Něco, co se nedá předem naplánovat. Nevěděla, jaké měl někdo tam nahoře záměry. Vždy se modlila před prací, během ní i po ní. V příchodu každého dítěte na svět viděla malé boží narození, ale to, co Bůh s člověkem zamýšlel, odhadnout nedokázala. Propojovala tedy svou organickou lidskou sílu, své dovednosti a účast s prozbou směřovanou k nebi. Nic víc udělat nemohla. Tentokrát ji zavolali uprostřed noci. Vyskočila z postele a mechanicky se natáhla po oblečení. Bronek něco ospale zamručel. Nic jí nevyčítal. Zpočátku zaskočeně sledoval, jak se vrhá do víru práce a jak málo je doma. Neměla už čas, aby se s ním každý den loučila na Prahu a vítala ho obědem. Neměla vždycky ani čas, aby vůbec něco snědla. Ale musel uznat, že jejich rodinné hnízdo bylo i nadále pevné a bezpečné, nadále v něm byla láska a úcta. A v Stanislaviných očích se objevil lesk. Který Bronek už dávno neviděl. Věděl, že jde o její velkou vášeň a splnění snů. O jiný druh lásky, v níž se nyní mohla realizovat. Jen to noční vstávání. Stanislava si uhladila šaty a rukou pročísla vlasy. Měla je krátké a světlé, držely přirozený tvar a tak se nemusela bát, že by jí trčely na všechny strany. Noc či den člověk si musí zachovávat úroveň. Dále kabát, klobouk, brašna, s níž vždy chodila do práce a utíkala. Žena těžkým krokem přecházela po pokoji, od stěny ke stěně, stále schrbenější, trpěla. Při pohledu na Stanislavu s úlevou vydechla. Paní Leščinská, to je dobře, že tu jste. Něco asi není v pořádku, určitě. Přece není možná, aby to tak bolelo, to se nedá vydržet. Stanislava se nenápadně pokřižovala. Pokud to teď tak bolí, co bude za pár hodin? Žena byla malá a štíhlá. Těhotenské břicho, jako by nepatřilo k jejímu tělu, vypadalo jako velký míč, přilepený k drobné postavičce. Navíc je to dáma. Bohatá, zvyklá na pohodlí a luxus. Žena německého finančníka. Také Němka. Polsky mluvila skvěle, ale v jejím hlase byl slyšet cizí, tvrdý přízvuk. Vlasy měla neupravené, rozcuchané, obličej zrudlý námahou nejbližší hodiny pro ně nebudou snadné. Paní Leščinská, promluvila opět žena mezi jedním a druhým zasténáním. Vy vždycky vypadáte tak pěkně. Vždyť je hodně po půlnoci. To jste si vůbec nešla lehnout. Stanislava jen pokrčila rameny a lehce se pousmála. Šla, nešla, jaký je v tom rozdíl. Teď se proměnila v dirigenta, maestra, Nařídila ženě, aby si lehla, vyšetřila ji a nejjemněji, jak uměla, jí sdělila, že je ještě málo otevřená a že je před nimi dlouhá cesta. Němka zaťala zuby. Pomyslela na bolest, rozlévající se jí v útrobách a radši si nepředstavovala, co přijde. Stanislava si vzpomněla na okamžik, kdy ona sama pocítila první stahy. Teď už měla čtyři děti, tři syny a dceru. Radost, ale i zdroj věčného neklidu cera měla nemocné srdce, u jednoho syna bylo podezření na zánět pobřešnice a mluvilo se o nutné operaci. Tady si mohla od obav odpočinout. Tady byla jen nastávající matka a ještě nenarozené dítě, kterému bylo potřeba usnadnit příchod na svět. Němka se potila a křičela. Stanislava přinesla hřeben, učesala jí vlasy a zapletla copy. Byly vlhké, díky čemuž se zdály být tenoučké jako myší ocásky. Žena teď připomínala malou, ztracenou holčičku, která nebyla zvyklá snášet utrpení a kterou svíral strach z budoucnosti. Konečně se trochu uklidnila. Stěžka vydechla, poprosila o trochu vody, aby se napila. Paní Leštinská, chodíte i k židům? Říká se, že ano, někdy dokonce i do synagogy pomáháte u židů i z porody? Ano. Je to pro vás problém? Zeptala se tiše. Ne, pro mě ne, ale mám přítelkyni z Berlína a ta mi řekla, abych pro vás neposílala, že jste nakažená. Stanislava namočila utěrku a položila ji Němce na čelo. Věděla, že už zanedlouho na svět přijde nový člověk. Snažila se soustředit a stišit. A jako obvykle se modlit. Ale ta slova, která Němka pronesla, jí stále zněla v hlavě. Byl rok 1935. Slyšela o tom, co se dělo v Německu, jak tam teď jednají se Židy. A i v Polsku, také v Lodži, docházelo ke konfliktům. I tady padala slova, nebo docházelo k činům, za něž se Stanislava jako Polka styděla. Měla za to, že by všichni měli žít společně ve schodě. A to, v co kdo věří, jakou má barvu vlasů a tvar nosu, nemá žádný význam. Ale zvěsti o getech pro Židy která byla zřizována v Berlíně, o zabavování majetku a o znemožňování výkonu povolání ji děsily. Zejména norimberské zákony ze září tohoto roku. Nový návrh, který Němci tak ochotně přijali. Ne všichni samozřejmě. Stanislava silně věřila v to, že ne všichni. Obávala se jednoho. Že se to rozšíří, že to bude jako nakažlivá nemoc. Rozběhl se porod a Němka hlasitě křičela. Byla statečná. Už neříkala, že to nezvládne, že člověk nic takového nevydrží. Ozvalo se v ní volání přírody. Ona už byla matka. Měla onu sílu, která přichází vždy ve chvíli, kdy nabide vědomí o své vrozené schopnosti. Dítě plakalo stejně hlasitě, jako křičela jeho matka. Bylo velké, růžové, zdravé, krásné. Němka také plakala. Chytila Stanislavu za ruku a silně ji stiskla. Děkuju. Bez vás bych to nikdy teď odpočívejte. Není třeba nic říkat. Stanislava ženu poučila o péči o syna a okojení, na Češ se zbalila a ve dveřích se pozdravila s otcem dítěte. I on jí děkoval, chtěl jí do ruky vtisknout nějaké další peníze za těžkosti, ale odmítla. Když vyšla na chodbu, ještě na ní zavolal a s úsměvem se otázal. Paní Leštinská. Je to takhle v pořádku? Nebo jste ji ztratila? ukázal na její nohy. Teprve teď Stanislavě došlo, že jsem přiběhla jenom v jedné botě. V té jedné botě se potom vracela přes loď, která se znovu chystala ke spánku. Strávila v bytě u němky takřka 20 hodin, nic nejedla a vůbec nespala. Cítila, jak se jí zmocňuje vyčerpání, víčka těžknou, krok se zvolňuje. Ještě chvíli a bude doma. Tohle už jsou baluty. Neobutou nohou šlápla do kaluže a ucítila pronikavý chlad. Manžel Němky jí chtěl nějaké boty půjčit, ale odmítla. Rozhodla se, že dnes si půjde hned lehnout. Obvykle to nedokázala před spaním ještě musela něco udělat, něco uplést nebo vyšít, něco uvařit nebo poklidit, dát květiny do vázy nebo jim se říznout stonky. Tkvělo to v ní, ta věčná potřeba pohybu a činnosti. Musela mít zaměstnané ruce, jinak jí připadalo, že není užitečná. Dnes však pocítila silné trhnutí, až zavrávorala dozadu. Bosým chodidlem došlápla na ostrý kámen, pronikla jí ostrá bolest. Únava okamžitě zmizela, ruka instinktivně sevřela rukojeť brašny. Někdo jí chtěl tu brašnu vyrvat. Bála se ale podívala se na útočníka. Byl vysoký, rozložitý, velmi silný. Měla by pustit brašnu a utíkat. Ona se však s tím surovcem přetahovala dál, stále energičtěji a se kterou nechápala. Najednou tahání ustalo a útočník pustil brašnu. Stanislava skoro upadla. Někdo ji zachytil a postavil rovně. Viděla, že je to slepý Max, místní násilník, který za ní jednou přišel, aby se podíval na tu Leščinskou. Řekl: Protože vy jste tu známá stejně jako já. To se ví, že si to musím ověřit. Nechápala. Neměla za to, že by o sobě mohla říct, že je známá. A teď jí slepý Max svou velkou tlapou rovnal skřivený klobouk. Nevěděla, co jí překvapilo víc útok, nebo ten nečekaný zásah. Cizí surovec utekl, pro pronásledovaný Maxovými kumpány. Sám Max se nešikovně uklonil a prohlásil, omlouvám se vám, ale ten není místní. Musel vás neznat. Děkuju. Odvětila, když se násilník ujistil, že se Stanislavin Klobouk nachází na správném místě. Doprovodím vás domů. A bota? Tu taky vzal? Stanislava pohlédla na svou nohu v promáčené punčoše. Ne, to já sama. Aha. Vrátila se domů v doprovodu slepého Maxe. V 39. roce u ní na dveře znovu zaklepala ona jemná Němka. Přivedla synka krásného čtyřletého chlapce. Byt Leščinských byl v porovnání s jejím vlastním velmi skromný, ale žena se i tak rozplývala nad stylovým nábytkem, ubrusy, ubrousky a záclonami. O to víc, když Stanislava přiznala, že to všechno udělala vlastníma rukama. Paní Leščinská, vy jste renesanční člověk a tohle? Přistoupila ke stolu a z jeho desky jemně zvedla hudební nástroj. Citera, moje děti na ní hrajou. Skutečně? Ano a na klavír a hodně zpíváme. Máme hudbu rádi. Němka se posadila na židli a sklonila hlavu. Čekám další dítě. To je úžasné, gratuluju. Chviličku, nabídnu vám čaj, nebo aspoň vodu. Paní Stanislavo, prosím vás, sedněte si sem ke mně. Stanislava poslušně usedla vedle Němky. Její synek stál opodál a prohlížel si obrázky a fotografie pověšené na stěně. Něco se stalo? Máte zdravotní potíže, bojíte se, že dítě... Paní Stanislavo, přistoupíte na to, že byste mě odrodila. Němka zbledla a prsty silně sevřela látku sukně. Vypadala jako člověk, který přišel žádat o něco nezákonného. Tehdy si Stanislava uvědomila, jaký je rok a že se loď změnila v Litzmannstadt. Ve městě žilo více než 60 tisíc Němců a spousta z nich v září vyšla do ulic, aby přivítali Wehrmacht květinami. Byla mezi nimi i ona? Tahle drobná blondýnka? Stanislava s obtížemi spolkla slinu. Samozřejmě, že přistoupím. Vykonávala jsem svou práci před... před zářím a budu ji vykonávat i dál. Nezávisle na tom, kdo mě zavolá. Bude potřeba speciální povolení, jsem Němka a vy Polka. Rozumím. Dobře tedy. Mám velkou radost. Děkuji. Žena ze sebe nervózně vypouštila slova a nadále mnula látku sukně. Nakonec vstala a ještě dodala Moc se omlouvám, paní Stašo. Za co? Za to. Za to, že teď je potřeba mít povolení. Odešla, než stihla Stanislava cokoliv odpovědět. My, já, s mámou i bez. Další polka v Paříži. Tentokrát podle všeho novinářka. I hned si našla ty své a ujala se spolu vytváření polského tisku v cizině. Seznámili jsme se na výstavě. Představila se mi, ale její jméno si nepamatuju. Soustředila jsem se především na to, že před válkou bydlela v loďi. Možná jsem se poněkud neodbytně začala ptát na baluty, posléze na Litzmannstadt a židovské ghetto. Necítila se rozmrzele, naopak. Oči se jí rozářily a rozpovídala se. Vypadala přitom jako čerstvě zalitá květina. Možná jí chybělo město, které znávala a kam se nikdy nevrátila. A možná jí chyběl někdo, komu se také po něčem stýská a nepokouší se to skrýt. Stesk a nedostatek něčeho jsou u mě patrné, jsou patrné v mém umění. Já i mé umění jsme steskem a nedostatkem. Novinářka mi řekla, že sebou přivezla nějaké staré ločské noviny a pokud chci, mohu si je půjčit a projít. Půjčila jsem si je. Rozložila jsem je na podlaze v pracovně a snažila se z textů a fotografií vystavět tehdejší loč. Tu loč, v níž bydlela máma. Vzala jsem do ruky echo ze září 35. roku a pohledem jsem přejela po titulcích článků. Nový zákon o židech v Německu. Židé nesmějí vyvěšovat státní vlajky ani ve svých bytech zaměstnávat ženy a rýky. Nový rozhovor s Mussolínem. Itálie se války nebojí. Dále dva vystřižené články, těžko říct, odkud pocházejí. Záhada rodiny Vašakovi. Manželka nebo doživotní vězeň muž provazy přivazoval manželku k posteli 1933 stávka v textilním průmyslu akce má zcela poklidný průběh většina dělníků včera pracovala proč odbory nečekaly na výsledek vládní intervence listopad 1936 masové pašování vajec a másla z Polska do Německa Čestná stráž ministra zahraničních věcí Rumunska u rakve maršála Josefa Pilsudského. První oběť klouzání se na ledu chlapec utonul v říčce. Četli se u mámy doma noviny, sedával její manžel v křesle a prohlížel si nejčerstvější tisk, nahlas komentoval články, hovořil o nich s mámou. Představuju si mámu nad těmi titulky. Představuju si, jak se jí zrak zastaví na jednom konkrétním, o chlapci, který utonul v říčce. Nevím, zda ho skutečně četla, ale jsem si jistá, že právě ten by v ní vzbudil největší zájem a nejhlubší žal. Zareagovala by na to, že si dítě ublížilo. Přenesu se do její lodě. Vidím ji před a po. Porodní sestru z Balut, která běhá od pacientky k pacientce, přičemž zapomíná na únavu. I tu druhou, porodní sestru z Březinky. Možná i ona cítí onu prasklinu. To rozdělení života na předválečný a poválečný. Onu trhlinu, kterou se nyní snažím představit formou plastiky a do níž se pokouším umístit nás z doby války. Myslím si ale, že máma našla způsob, jak zachovat kontinuitu. Díky lásce, ke svým synům a dceři, ke své práci, k lidem, k dětem, které vítala na svět, tehdy v táboře, a které vítá i teď. Myslím, že se soustředí na to, co je jisté a stálé, co nikdy nepomíjí. A vím, že kromě ní to dokáže málo kdo. Vdechuju pařížský březen. Pohybuju se mezi obrazy a formami, barvami a zvuky. I já sama jsem obrazem, formou, tvarem a zvukem. Je mi už 53 ale stále chci být mladá. Nosím široké kalhoty a květované halenky, jako dnešní hypísovská mládež. Vlasy si barvím na tmavě hnědo. Po válce jsem se rozhodla, že už nebudu blondýna, ale nemám v úmyslu být ani šedovlasou starší paní. Držím se spříma i když mě po dlouhých hodinách sochaření bolí záda. Nosím brýle, ale to je teď v módě. Pudruju si obličej a líčím rty na červeno. Dnes je chladno, a tak si obléknu teplý kostkovaný kabát po kolena s páskem a velkými kapsami. Hodí se k širokým kalhotám, ale už ne ke květované halence. Naštěstí ji není vidět, když si ho zapnu. Ještě klobouk. Myslím, že vypadám směšně nebo žalostně. Jako karikatura mládí. Nejde o to dělat se starší a nosit babkovské svetříky, ale o to neobelhávat se. Nejsem 20 dvacetiletá hippie, rebelka, která kouří cigarety, vykřikuje něco o volné lásce, svržení vlád a žití ve společenství. Nejsem ani jednou z těch spořádaných mladých žen z tradičních domovů, které nosí čisté bílé boty, spínají si vlasy do úhledných drdolů a sice studují, ale jen pro vlastní uspokojení, protože po svatbě je do práce stejně nenastoupí. Hippies však rozumím lépe vzhledem k jednomu jejich heslu. Make love, not war. Těžko s ním lze nesouhlasit. Válka ve Větnamu stále trvá a vzduch v Paříži takřka vybruje nahromaděnou negativní energií. Říká se, že propukne revoluce, že do ulic výjdou dělníci i studentská mládež, že nazrála situace. Prozatím hltám pařížský březen. Den je mimořádně chladný, třesu se zimou a po chvilce přemýšlení vstoupím dole Café de Flor. Sednu si k malému kulatému stolečku, objednám si kávu a prohlížím si muže a ženu u kteří se právě začínají líbat. Jejich soused se ohleduplně odvrátí a pozorně studuje noviny. Možná je pohoršen, ale možná jim chce poskytnout víc soukromí, ohradit je od sebe, aby se cítili volněji. Lidé kolem nejsou tím pohledem nijak zvláště zaujatí. Před válkou by byli. Ještě před 20 lety také. Teď se však všechno mění. Ale já už nejsem mladá. Kdybych byla. A kdybych tu byla s Adamem. Připomínali bychom ten pár uzdi. Závidím jim. Jejich hladké tváře i polipky, krátké vlasy, knihy. A sešity jimiž pokryli stolek, svobodu. To, že se narodili později než já. Popijím kávu a přemítám nad problematikou vzpomínek. Dříve jsem chtěla vzpomínky vyfotografovat, a nyní bych je chtěla umět zachytit v sochách. Myslím, že se všechno může omezit na materiál. Je třeba vybrat vhodnou surovinu. Je však hodně druhů vzpomínek. Ty, které si zasluhují mramor, žulu, dělovinu, odlití z bronzu či polyuretanu, sádru, akryl, plast, magmatickou asfaltovou hmotu. A ještě tvar, tedy spíše spoustu tvarů. Tvary vzpomínek se neustále množí, proměňují a člověka matou. Vím, že je potřeba vzpomínat, ale nevím jak. Možná je pro vzpomínky vhodnou formou instalace utvořená ze stovek sít s různou hustotou ok. Někdy hustá, někdy s řidičím tkanivem. Přežila jsem. V táboře jsem si myslela, že pokud se dostanu na svobodu, nadšeně a lačně se vrhnu do života. A pokusila jsem se o to. Stále se o to pokouším. Je ve mně rozpor. Na jedné straně původní dětské nadšení ze světa, který se obrodil a který jsem získala zpět. A na druhé straně tříska vězící někde hluboko. Možná v srdci, která nedovolí se z ničeho plně radovat. Tříska nebo střípek ledu. Utkvěli v srdcích nás všech, jen u někoho roztály a u někoho stvrdli. Nevím, jak vzpomínat, ani zda mám právo se dělit o své osobní zkušenosti. Zda by naše zkušenost neměla být jedna kolektivní a nedělitelná. Jenže taková být nemůže. Vyprávění o minulosti je vždy souborem osobních prožitků individuální perspektiva. Neexistuje jeden správný příběh tábora, revíru, porodní štuby, mámy. Je hodně, jako je hodně neurčitých forem vzpomínek, jež nelze vyfotografovat ani vysochat. Ty vyprávím já, zatím sama sobě. Je potřeba to převyprávět sobě, aby se to později dalo sdělit jiným. Nevím, jestli mám právo na trauma. Jestli mohu říkat, že se mi o táboru zdá a že se toho snu nemůžu zbavit. Nebo že nedokážu usnout v tichu protože na bloku v noci platilo láger růhe, táborové ticho. Tehdy byl slyšet jen tlumený šepot a bzučení drátů pod napětím. Někdy do těch drátů někdo vběhl a k praskání se přidal křik a střelba. Bojím se ticha. Po večerech vždycky poslouchám hudbu, nahlas zpívám, mluvím sama pro sebe, otvírám do široka okno, z je výhled na rušný bulvár a hltám zvuky, Slyším v nich dobré i zlé emoce. Slyším v nich život. Nikdy okna úplně nezavírám. Nechávám je pootevřená i v zimě. Musím slyšet hlasy, kroky pochodníků, auta, něčí opilecký zpěv, kránu, smích, pláč, milostná vyznání, rvačky. Všechno. Jen ne ruhe. Jen ne bzučení drátů. Mohu říct, že jsem mládí ztratila za války a proto se je teď marně snažím získat zpět? Co je mých pět měsíců v táboře ve srovnání s několika desítkami měsíců, ve srovnání s roky? Co je moje polehávání na porodní štubě, odhánění kry, stahání kotle z kaší, připravování se na porod a konečně porod? To vše ve strachu a tváří v tvář nejistotě zítřka ve srovnání s vyčerpávající prací v komandech, pracujících venku, na polích a továrnách, v Márnici. Jak vzpomínají na tábor ženy, na nichž prováděly lékařské pokusy. Děvčata z bloku 30, o nichž mi vyprávěli a které jsem nikdy nepoznala. Kolik z tábora jsem ze svého místa viděla. Mám právo na zlost a zášť? Jak mám vzpomínat? Jak vzpomíná máma? Napsala jsem své kamarádce v Polsku dopis, v němž se mi požádala, zda by o mámě něco nezjistila. Přišla odpověď, v níž jsem se dočetla, že máma pracovala v táboře jako porodní sestra a nyní je v důchodu. Nikdy nikoho neobvinila, nikomu nic nevyčítala. Radovala se ze života, podporovala děti, aby mohly dostudovat. Milovala svou práci, vedla porody, natahovala ruce pro nový život spojnice mezi dvěma světy. Stále je taková. Srdečná, důvěřující Bohu. Její zpráva vyšla pozdě, protože i když na jednu stranu chtěla všechno vykřičet, na druhou se bála, že to lidi přeměje k nenávisti a obvinování. To byla celá ona. Právě to jsem si myslela. Zdá se mi, že se nenávisti nejvíc bála a stále bojí jako té nejstrašlivější ničivé síly. Její manžel, o kterém mluvila se zábleskem v očích, nepřežil. Zahynul v povstalecké Varšavě. Byl tam co já. Možná jsme se dokonce minuli. Jedna z dívek mi přinesla moták. Předtím jsem dostala moták jenom jednou, ten o zakopaných fotografiích. Nenápadně ho rozbalím a zaplaví mě horko. Na maličkém útržku papíru je napsáno To políbení bylo studenější než let a proniklo ho až do srdce, kteréž zimou na polo mrtvé bylo. Bylo mu, jako by umíral, ale netrvalo dlouho, chlapci bylo líp a po chvíli již zimy necítil. Sevřu ho v dlani. Vím, že ho nikdy nedokážu roztrhat, že pokud se teď něco stane, bude to poslední památka. Poznala jsem to písmo. Poznala jsem ten úryvek. Pochází ze Sněhové královny. Tu pohádku jsme milovali. Přečítali si ji nahlas. A poté vedli dlouhé diskuze o střípku ledu v Kajově srdci. O zledovatění srdce. O pocitu děsivého, vražedného chladu, na který si lze zvyknout. A zapomenout na všechno, čeho si člověk předtím vážil. Na vyznávané hodnoty a milované osoby. Na to, že člověk vůbec miloval lidi. Adam mi těsně před povstáním řekl, že přesně tak si je představuje. Ty na druhé straně. Nejen Němce, ale vůbec lidi podléhající ideologii, která vylučuje. I oni to museli chvíli cítit. Muselo jim připadat, že umírají, ale přešlo to. A udělalo se jim lépe. Dívka, která mi přinesla moták, ke mně znovu přistoupí a říká: Ještě něco ti musím vyřídit zatáhne mě hlouběji do nitra baráku a šeptá mi do ucha. To je lepší nikam nepsat. Poslali ho do Monovic. Žije nebo ještě žil, když odsud odjížděl. Navázal kontakt s průzkumnou službou. To on navrhl, aby byla jednou z osob, které se dozvědí o zakopaných fotografiích. Dívka ode mě odstoupí, odvrátí se a odchází. Cítím silnou bolest na hrudi. Žije. Žije. Žil ještě, když odsud odjížděl. Chtěla jsem ho vidět, ale nevěděla jsem, jak to udělat. Koho se zeptat? Co zkusit udělat? Nerozumím táborovému životu. Neumím zpřádat plány a organizovat. Nejsem tak šikovná ani dost odvážná. Nedokázala bych se zapojit do zdejšího odbojového hnutí. Bojovat a riskovat. Nikdy jsem neuměla skutečně bojovat a riskovat. Jen mi to tak chvíli připadalo. Za povstání to bylo úplně jiné. Bylo to na vlastním území, zjevné a hlasité, mezi lidmi nakaženými stejným nadšením. Tady je to s nadšením a vírou ve svobodu těžké. Jde spíš o to, předávat informace ven a získávat odtamtud nejnaléhavěji potřebné věci. Najednou mě něco napadá. Najdu dívku, která mi přinesla vzkaz a otáhnu ji znovu do hlouby baráku. Oni posílají fotografie ven? Nervózně se rozhlíží. Použila jsem slovo oni, protože vlastně nevím, kdo by to měl dělat. Vězňové z průzkumné služby nebo odbojové hnutí či nějaké další buňky. Nevím nic. Dívá se mi do očí a lehce pokyvuje. Chová se profesionálně. Nepouští se do řeči, o ničem nemluví. Odchází, abych se náhodou nezačala vyptávat. Posílají tedy fotografie ven. Kdyby Adama nepřevezli do Monovic, také by se zapojil. Našel by nějaký způsob, možná ještě najde. Nevím, zda to chci. Zda bych nebyla radši, kdyby jen vyčkával jako já. Pozoroval, poslouchal, zapamatovával si. A později mě našel. Na porodní štubě jsme všechny v podobné situaci. Jsme matky, které se snaží najít se v nové roli. Každá z nás se soustředí na dítě, které má přijít na svět, nebo už na svět přišlo, a teď je potřeba je nasytit, nebo také na dítě, které už není. Ale měla pravdu. Akci plynování pozastavili. A také ještě nikdo nepřišel usmrtit dvě židovská novorozenata, která včera máma přivítala na svět. Jedno teď sa je matčin prs, druhé hlasitě pláče hlady. Vidím ten výjev snad posté. Opakuje se pořád znovu a znovu, Nejvíce bojím, že si na to zvyknu. Máma se bojí nenávisti. Já zvyku. Svírá se mi žaludek při pomyšlení, že se jednoho dne probudím a uvidím, jak jedna matka žadoní u druhé, aby nakojila její dítě a nejenže nebudu nic cítit, ale probleskne mi hlavou myšlenka, že by mohli dát pokoj. I to je zbraň, kterou na nás namířili. Způsob, jak nás zničit. Pokud odsud odejdeme, jak si budeme. Budeme schopni probudit v sobě dávné city? Bylo mu, jako by umíral. Ale netrvalo dlouho, chlapci bylo líp a po chvíli jež zimy necítil. Alina se dívá na kojící matku a na matku, která pláče spolu s hladovějícím dítětem. Stisk nerty. Nikdy dřív bych si nepomyslela, že bych to mohla chtít. Nikdy jsem to nechápala. Vím, že kdysi, dokonce ještě před válkou, Zaměstnávali kojné, když žena sama nechtěla nebo nemohla kojit. Ale já to nechápala. Myslela jsem, že bych žádlila, kdyby moje dítě pilo mléko z cizích prsou. A tím by se ta druhá žena v jistém smyslu stávala jeho matkou, jeho živitelkou. Mám pravdu? Uznávám, že má, protože od okamžiku, kdy jsem přišla na naši štubu, na to myslím každý den. Kým je pro dítě žena, která je kojí? Kým je matka? Která je kojit nemůže. A teď? Co bude, pokud to nezvládnu ani já? Němci se bojí, že prohrajou válku. Vidíš? Dneska dokonce poslali i o trochu víc mléka. Ale co je to za mléko? Skoro skyslé, hnusné. Dítě bude mít po něčem takovém břicho, jako balón, při otráví se a umře. To už se tu stalo, řeknu tiše. Ale na neodpoví dotýká se svého velkého břicha ale výraz má stále umíněný. I ona ví, že něco není v pořádku. A že už by měla porodit. Promluví teprve po další chvíli. Brzy začnu rodit. Budeš u toho? Můžeš mi vyprávět o Sněhové královně? Při porodu? Ano. Bojím se bolesti. Vždycky jsem se bála. Rozlévají kaši a tak Alina odchází se svou miskou ke kotlíku. U toho. Na jednu stranu mluví o žádlivosti na jinou matku, která by měla kojit její dítě, a na druhou stranu se vyjadřuje o porodu úplně oproštěně od emocí. Je chladná a vyschlá, ale vím, že její srdce nezamrzlo. V noci plakala. Neutěšovala jsem ji, protože jsem si nebyla jistá, jestli by to chtěla. Teď mě to trochu mrzí. Židovské děti stále žijou. Matka, která má mléko, kojí i dítě té druhé ženy, ale kratší dobu, což vidím dobře a jistě nejen já. Strachuje se, že by mléko nestačilo pro její dítě, ale na druhou stranu nedokáže odmítnout pomoc. Děje se přitom něco zvláštního. Ta žena se najednou usmívá na cizí dítě. Hladí je po tvářičce, tiše mu zpívá písničku v jediš. Mám dojem, že září. Před válkou jsem měla víc dětí, říká té druhé, té bez mléka. Teď mluví polsky, ale s tvrdým přízvukem. Tři. Poslala jsem je na venkov k příbuzným. A jako by se po nich země slehla. Po všech třech. Nejmladšímu bylo pět let. Manžela tady hned nahnali do plynu. Esesák ukázal holí nalevo, jen tolik jsem zahlédla. A já zůstala sama s břichem. S otázkami, co se stalo s dětmi. Nevím, co teď bude s námi, zda budeme tady nebo odejdeme. Co bude s tím miminkem? Sama. Domov je daleko. Možná už ani neexistuje. Pomůže nám někdo. Co myslíte? Druhá matka neodpovídá. Je bledá a sotva stojí. Přistoupí k ní máma, řekne jí, že by neměla tak dlouho stát, že může na chvilku odejít, lehnout si, odpočinout si a až potom se vrátit pro nakojené dítě. Druhá matka zavrtí hlavou a překříží si vyhublé ruce na prsou. Vidím, že nemá v úmyslu odejít. Vazba vznikající mezi jejím dítětem a cizí ženou ji příliš trápí. Právě o tom mluvila Alena. Máma se objeví vedle mě. Podívám se stranou a vidím vrcholek její hlavy. Je o hodně menší než já. Dívám se na ženu bez mléka, která stojí na místě, je pořád rozbolavělejší pořád rozrušenější, ale nehybná. Nevytrhnete druhé ženě dítě, nepřikáže jí přestat kojit. Jen se třese, možná zimou, možná bolestí. Máma jde k ní, třejí ramena. Poplácává jí po zádech, aby podpořila krevní oběh a zahřála tělo. Kojení se chýlí ke konci. Žena si bere své dítě, chvíli se na ně dívá, ukáže je mámě. A pak se obrátí na tu, která dítě zachránila před hladověním, a řekne trochu nepřirozeně, ale jasně na hlas: Děkuju. Máma pohladí dítě po hlavičce. Je klidná a ovládá se. Nic si na tom výjevu nepřekvapilo. Hlasy žen přehluší Alinin křik. Začala rodit. Utíkám k ní, slíbila jsem jí přece, že u toho budu. Máma se zase mění v dirigenta, říká Alině, jak si má lehnout, uklidňuje ji a mě dává pokyny. Poprvé budu asistovat u porodu. Předtím jsem jen přihlížela, ale teď jsem tak blízko, že blíž už být nemůžu. Břicho mě také hodně tíží, ale přesto se pořád otáčím dost hebitě. Máma se na mě usmívá, vrhá na mě povzbudivý pohled. Zhluboka se nadechnu. Její klid je pro mě nedosažitelný, ale pokouším se opanovat a být nápomocná na opravdu snáší bolest špatně. Skloním se k ní a začínám vyprávět. Až povídka bude u konce, budeme vědět věděti více, než nyní víme. Neboť máme co činiti se zlým čarodějem, s nejhorším ze všech čarodějů, s osobným satanášem. Jednoho dne byl nad obyčej veselé mysli, neboť byl zhotovil zrcadlo takové, v němž co krásného a dobrého jest, Kdykoliv se v něm spatřovalo, téměř v pouhé nic se rozplývalo. A všecká ničemnost a zloba spatřovala se v něm mnohem jasněji, ukazujíc se v podobě mnohem ošklivější. Asistovala jsem u porodu Aliny na dítěte s účastí a fascinací. Přemítala jsem o všemocné přírodě, která pro mě byla jediným bohem, o ženském těle, nejtajemnějším jevu na světě a byla jsem si jistá, že jestli přežiju, soustředím se právě na ně. Udělám z něj námět svého umění. Jako většina sochařů obdivuju Michelangela Buonarrotiho a snažím se od něj učit. analyzuju nejen jeho sochy, ale také malby. V Sixtínské kapli jsem byla jenom jednou, ale později se mi podařilo získat fotografie, které fresky zachycují zblízka a umožňují zkoumat detail. Když jsem po kapli chodila, se zakloněnou hlavou. Dívala jsem se na ty malby jako na celek. Měla jsem sice divadelní kukátko, ale nevěnovala jsem pozornost detailům. Nic z toho jsem také nevztahovala k sobě, ke své minulosti a k lidem, které jsem poznala. Nad fotografiemi to bylo jiné. Spatřila jsem něco, co jsem neviděla, když jsem po kapli procházela se zakloněnou hlavou. Uviděla jsem, jak Michelangela fascinovaly matky. Jsou všude, a jsou většinou ústředními postavami kompozic. Právě na ně se upírají pohledy ostatních postav. To k ním se choulí ostatní postavy, natahují k ním ruce, obýmají je. Pramáti Eva je přítomná už v mysli boží, když stvořil Adama. Dostává také svůj vlastní, značný prostor ve stvoření Evy, v němž se nachází za postavou velkého stvořitele, se široce otevřenýma očima, možná ještě nevidoucíma, možná už vidoucíma. Matky u Michelangela jsou silné, se silnými postavami, impozantní, odvážné, mocné. To kolem nich je uspořádán celý prostor. Největším dojmem na mě zapůsobila freska Kristovi předkové Šalomoun. Jenže Šalomoun není hlavním hrdinou tohoto obrazu. Je to prostý, každodenní výjev, v níž se ústřední postavou znovu stává matka. Matka, k níž se choulí dítě i muž, Matka, která je ponořená do své práce, stříhání látky. V ruce drží velké nůžky. Právě na ty ruce se všichni dívají. Šikovné, jisté, silné, symbol bezpečí a útěchy, ale také dostatku. Šalomounova, chvála ženy statečné. Je to máma. Její ruce uvyklé práci, její hbité prsty. Ruce, které stále něco hledají a nikdy nejsou prázdné. Mámi nad dcerami jednou řekla, že i u nich doma to tak bylo. Ani když se máma vrátila domů vyčerpaná po hodinách únavné práce, nikdy si hned nelehla. Ještě chvíli seděla v křesle s nějakou ruční prací. Vyšívala a vedla porody se stejnou zručností jako skutečná umělkyně. Třeba, že se tomu sebe víc bráním, dnes se mi její obraz v paměti stírá. Její tvář se slévá z tváří ženy z fresky. Co když se mílím? co když teď na té fresce vidím už jen mámu. Máma, před. Malé nebe. Někdy se zdálo, že je to všechno sen. Zejména, když se nedostávalo běžného fyziologického spánku, který by umožnil odpočinout mysli a tělu. Nepotřebovala ho moc. Dokázala překonat pocit únavy, Myslela však na cené a dobré věci a na věci ošklivé a zlé, které viděla kolem sebe každý den, v neideální symbioze. Stále to v ní vězelo. Svět, který zažívala, skutečnost bez ohlazených hran, hrubá, drsná a v prostoru jejího ostrova krásná. Plula k němu. Věřila, že dobro začíná v rodině a odtamtud se šíří dál. Po návratu z Varšavy se trochu bála a zároveň toužebně hledala nové povinnosti. Rozhodla se usilovat o dosažení ideálu, vykonávat svou práci s plným nasazením a dětem doma zajistit malý ráj. Místo, kam se budou moct vracet, pokud ne osobně, tak alespoň ve vzpomínkách. Zdrojem lidské síly je vždy rodný dům, bezpečný přístav, kotva. Člověk bez kotvy je jako osamělá bárka vydaná na milost rozmarným vlnám. Když se svět hroutí, je potřeba mít místo, k němuž se člověk uteče. Vnitřní azyl naplněný dobrými myšlenkami. Každý člověk má právo moc někdy říct, byl prostor, kterému jsem říkal domov. Byli tam lidé, kteří mě milovali. Stále pod kůží cítila pulzující energii, stále myslela na věci, které je ještě potřeba udělat. Vždycky něco bylo. Vždycky chtěla něco dělat. Třeba, že jí klesala víčka, ještě se aspoň chopila jehly a nitě. Mohla se píchnout do prstu, ale to přece nevadí. Ruce má silné. Jsou to ruce pracující ženy. Uvyklé námaze, odolné vůči poranění. Na ubrus vyšívá své oblíbené květiny. Na v svátek připraví rybí sulc. Jenže zazvoní zvonek u dveří. Hned po něm netrpělivé klepání. Domovník spí, je potřeba běžet otevřít, než se všichni vzbudí. Kde má druhou botu? Utíká v jedné, už vidí tvář s rudlou námahou, neklid zračící se v očích. Paní Leščinská, volají vás k porodu. De, květy vyšije, až se vrátí. Měla ráda chvíle, kdy si někam vyrazili, celá rodina. Na něčí oslavu, do opery, Oblékla si taftové šaty a když pak lehkým krokem pobíhala mezi syny, dcerou a manželem, aby každému upravila nějakou drobnost na garderobě, volány na jejich šatech příjemně šustily. Chlapcům a manželovi upravila kravaty. Udělala krásný, dokonalý úzel. Cera měla na hlavě velkou mašli, děti oblečené do bílého. Nevadí, že se látka brzy zašpiní. Milovala bílou. Měla za to, že se k dětem ta barva hodí. Muž v tmavém obleku, hladce oholený. Ona ještě čekala, než se nahřeje kulma, aby se jí natočily dva prameny vlasů nad čelem. Škrtla sirkou, sfoukla ji, břížkem prstu se dotkla z uhelnetilého konce a lehce si načernila obočí. Bronek jí dal krásnou pudřenku, a tak si napudrovala tváře, čelo a nos, a nakonec se kousla dortů, aby zčervenali. Byli nachystaní k odchodu. Malé nebe sen o kráse. Josef, Herr Hauptsturmführer. Židy ze Slovenska nesmí poslat doleva. Nařízení z hora, čerstvé. Teď už nikoho nesmí poslat doleva. Židi ze Slovenska jdou tedy do tábora, ať jsou toho hodni nebo ne. Všichni, včetně starců a dětí. Vlečou se do B11E, tam, kde je porodní sestra bude mít radost. Možná už o tom zákazu ví. O komkoliv jiném by si pomyslel, že cítí zadosti učinění, že triumfuje, ale ne porodní sestra. říká jí máma, Muty. Muty se jenom raduje, je vděčná. Jistě Bohu k němuž se modlí. Ona netriumfuje a necítí se být lepší, protože to prostě nedokáže. Těžko říct, zda je to její rasovou nedostatečností nebo spíše duchovní nadřazeností. Nepochybně je v ní něco zvláštního. Jozef ví, že ho nedokáže nenávidět, a proto je tak těžké ji ukáznit, potrestat ji za nevykonání rozkazu. Člověk. Zůstat člověkem. Ne. Nikdy. Děti se nesmějí zabíjet. Ona a její láska k životu. Nyní ho má svůj dar od osudu. I když přece i ona musí tušit, že se odsud nikdy nedostane. Jozef potlačí myšlenky na porodní sestru a dovolí si ukájet se chvíli vlastním rozhořčením. Na Vězňu v Hrudník se už nesmí napsat příslušná zkratka, která jednoduše uvádí, že jde o výzkumný materiál a nesmí být hozen do pece. Ale pohled na tolik těl přece může mást? Ne. Jozef už nesmí nařídit, aby dětem píchli fenol, ani nechat současně usmrtit dvojčata. Jak má pokračovat ve výzkumu? Než přišlo to nařízení, stačil alespoň zachytit dva židy z likvidovaného ločského geta. Otec měl hrb a syn jednu nohu kratší. Když Josef nařídil patologovi, aby se jim věnoval, spatřil v lékařových očích záblesk rezignace. Jistě si pomyslel, že ještě to. A co dál? Ani se nedomýšlel. Josef mu přikázal proskoumat otcův hrb a synovu nohu. Vyspovídat je, všechno důkladně sepsat. Poté, co otce a syna zastřelili v kotelně, přistoupil patolog k pitvě těl. Byl unavený. Oba byli unavení. Přesto však po pitvě Jozef chtěl, aby vypreparoval jejich kostry a odeslal je do antropologického muzea v Berlíně. A 8450 na okamžik silně zatěl zuby. Zhluboka se nadechl. Pomalu vydechl. A pak řekl, že nejkratší a poměrně snadnou metodou, jak oddělit svaly od kostí, je tělo uvařit. Poté je kosti potřeba naložit do benzínu, aby zbělely. Jozef ho poslouchal se značným zájmem. Skutečně to je logické. To ví každá hloupá kuchařka. Takže uvařit, řekl. A vzdálil se, přičemž maďarskému lékaři nařídil, vrátit se ke svým povinnostem. Se zájmem čekal na výsledek. Vězeň lékař musel příkaz nějak vykonat, najít způsob, jak uvařit těla otce a syna. A našel ho. Někde sehnal dva železné sudy, na dvoře krematoria vystavil velké ohniště a splnil úkol. Na prohlídku poskládaných hotových koster Josef přivedl několik dalších vysoce postavených lékařů SS. Soustředěně si je prohlíželi, spokojení, možná dokonce nadšení. Hodnotili anomálie ve stavbě kostry, hrb a kratší nohu. Jozef říkal, že je to dokonalý příklad fyzické degenerace Židů, že je potřeba to lidem ukazovat jako živý důkaz nanizmu a konečného úpadku dlouhá tisíciletí existující rasy. Profesní kolegové pokyvovali hlavami. U zdi stál patolog. Tentokrát mu bylo v obličeji vidět pohrdání. Jozef věděl, na co vězeň myslí. Že je to anomálie jako každá jiná a není potřeba se tím nějak vzrušovat, že se to může stát každému, nezávisle na rase či národnosti, nezávisle na vzdělání či majetkovém stavu. Na všechno však lze nahlížet ze správného úhlu. Všechno se dá podstrčit. A právě to Jozef dělal. Hovořil o degeneraci rasy a ukazoval důkaz, a ostatní ten důkaz přijímali. Nepochyboval o tom, že se patolog s těmi lidmi seznámil, s otcem i se synem, položil jim řadu otázek, chvíli se s nimi bavil, vyměnili si několik postřehů o válce, svěřili se se svými válečnými zážitky. Ty dvě kostry pro něj donedávna měly jména a příjmení, tváře a vlasy, myšlenky a obavy. A především vlastní příběh, životní linku. Teď stál u zdi a díval se na to, co nakonec z každého člověka zbyde. Má to vůbec cenu? Co by řekla porodní sestra? Máma, teď a dříve. Zůstat člověkem. Vždycky. Poslouchám, mluvte. Porody? Kolik dětí a kolik matek? Mlčela. Věděla, že se jmenuje Jozef a kladla si otázku, co by se stalo, kdyby ho tak oslovila. Odsoudil by ji konečně? Někdo ho tak pojmenoval. Možná matka. I on byl kdysi dítě, narodil se nahý, ušpiněný od krve. Pil mléko z prsů, poslouchal u kolé bavky a radoval se z prvních hraček. Smál se upřímně jako všechny děti. A možná to tak vůbec nebylo. Možná mu někdo ublížil, možná nikdy neměl matku. Neznala ho. Věděla jen, jak se jmenuje. Dívala se na jeho nablízkané holiny a přemýšlela o chvíli, kdy nastala jeho proměna. Nebo spíše proces, protože Jozef se přece nestal lékařem během jednoho dne. Musel projít vlastní cestou a dospět k vlastním závěrům. Pod vlivem čeho? Zvedla oči a pohlédla na jeho hezký obličej. Kolikrát už takhle stáli proti sobě, lékař a porodní sestra. On, který ji nařizoval zabíjet, a ona, která to odmítala, usmál se. Měl bílé, udržované zuby s mezerou mezi horními jedničkami. Přidávala mu na kráse. Když se tak usmíval, vždycky se v ní na vteřinu probouzela naděje. Ale klamal ji. Po každé ji oklamal. Jen do toho mluvte, Kolik dětí zemřelo? Kolik matek? Kolik poporodních infekcí? Mluvte čekám. Žádné, odpověděla. Přistoupil k ní a skřížil ruce na prsou. Žádné poporodní infekce? Žádné infekce? Žádné úmrtí? Jak to? Co se mi to snažíte namluvit? Nic se vám nesnažím namluvit. Jen informuji, že na mé porodní štubě při porodu nezemřelo ani jedno dítě, ani jedna matka. Stává se stává se, že děti umírají později. Hlady špínou na nemoci, na infekce, ale rodí se živé. Rodí se proto, aby žili, ale to není možné. Vy mi určitě ležete. To se nestává ani na nejlepších německých klinikách, přes vynikající podmínky, speciální vybavení a kvalifikovaný personál v čele s nejlepšími německými lékaři. A tady přece... Já ale říkám pravdu. Odvětila klidně. Přecházel po místnosti jako neklidná můra. Rozrušený, překvapený a rozlobený. Slyšel o ní, že všechno dobře zvládá. Česká vězeňkyně, lékařka, doktorová asistentka, Chodila na štubu, aby Stanislavu sledovala při práci. Dělala si poznámky a úžasle doširoka otevírala oči. Kladla otázky, ostatně učila se. Doktor také slyšel, že se na štubě dějí neobvyklé věci, že ta malá žena má v rukou prapodivnou moc. Nevěřil. Musel si ji předvolat, zeptat se. Protože jsou přece v táboře. Zařízeném tak, aby tu lidé umírali, ne aby se rodili a žili. Znovu se před ní postavil. Měl zrudlé tváře a na čele kapky potu, které kazily jeho neposkvrněné, elegantní vzazření. Můžete jít. Pomalu se otočila a krok za krokem se vlekla pryč. Zůstat člověkem. Tady je to těžké pro vězně i pro ty na druhé straně. Jedni musí bojovat s rezignací a s lhostejněním cítit hlad po poznání, hlubokých prožitcích a lásce, hlídat, aby si jejich myšlenky nesoustředily jen na jídlo, teplo a fyzické přežití. Druzí už dávno přestali dodržovat hranice. Dosavadní beztrestnost vedla k tomu, že překračovali jedny hranice po druhých, drze, bez ohledu na důsledky. Ani si nepředstavovali, že vůbec nějaké důsledky mohou být. A když se setkají s něčím takovým jako před chvílí doktor, nevěří. Nevěří, že jejich systém může praskat ve švech, že nad nimi může něco zvítězit, že nemají pravdu. Doktor pro ty děti naplánoval smrt a oni se rodí živé. Navzdory logice, vědě, podmínkám, očekávání. A co teď s tou informací udělá? Zůstat člověkem. Dost rychle se zorientovala v tom, podle jakých principů tábor funguje, a v koho je měl proměnit. Chápala to už tehdy, když jí dřeváky poprvé uvízly ve zdejším bahně. Zachvěla se, pokusila se vytáhnout chodidlo a pak z rozbředlého bláta vydobít uvězněný dřevák. Stála na jedné noze jako čáp a mávala rukama, aby udržela rovnováhu. Jednu nohu vyprostila, ale co s druhou? Míjeli ji starší vězeňkyně jedna za druhou, některé se na ní letmo podívali žádná ji nepomohla. Konečně k ní přiběhla jedna z cugangů, podala jí dlouhou hůl, díky níž se Stanislava dostala z bahna. Pokolena zablácená a prochladlá se pomalu otočila kolem své osy. Každý se tu staral sám o sebe. Každý žil v ustavičném spěchu, aby stihl apel. Zaběhnout pro bylinky, pro polévku, odskočit si, zase na apel, do baráku, do práce, spát. Pročistý papír na dopis, napsat dopis, něco sehnat, vyměnit. Jednou za čas do umývárny, protože když už je tam pustili, tak jen na chvíli pod sprchu, pod ledovou vodu, rozpustit špínu, protože se nevědělo, kdy se tam znovu dostanou. Každodenní práce s plným nasazením uprostřed pohánění a křiku. Bez možnosti na okamžik zpomalit, rozhlédnout se, být sám se sebou a přemýšlet. Každý se soustředí sám na sebe. Nemá kdy dospět, nemá kdy si všimnout druhého člověka. Líheň egoismu. Probouzení vůle přežít za každou cenu, ať to stojí, co to stojí. Pohlédla na ještě žijící kostry u baráku. Jedna se kymácela dopředu a dozadu. Druhá strhla z halenu, látku z ní trhala na pásy a těmi si ovinula hlavu a chodidla. Dál stála ještě jedna, stejně omotaná různými hadry. Musulmanky. Vyžebrat jídlo, něčím se omotat, dýchat. Stanislava stěžka polkla slinu. Krk měla vyschlý a sevřený. Zůstat člověkem. A to tehdy, kdy jsou všude kolem slyšet ohavná slova a urážky nejhoršího ranku. Když je třeba snášet věci urážející lidskou důstojnost. Než se dostala na porodní štubu, snesla jich spoustu. Nejen od dozorkyň a velitelek bloku, ale i od vězeňkyň. Protože i oni se měnili. Poslouchala, jak sami sahají po odporných slovech. Věděla, jak spolu bojují. Věděla, že některé mladé dívky se dobrovolně hlásí do pufu, výměnou za chleba a oblečení. Byla svědkem krádeže a dramatického boje o ukrytí toho, co člověk získal a o co nejdelší přežití. Hamounění a krádež a tak pořád dokola. Byly tu takové, které se dělili o všechno, co měli. Takové, které se dělili uvážlivě a byly tu takové, které se nedělili o nic. Ty, které nedostávali balíčky, záviděli těm, které je dostávali. Ty, které dostávali skromné balíčky, záviděli těm, kterým posílali víc. Ty, které neuměli německy, záviděli těm, které uměli, protože Němčina spoustu věcí v táboře usnadňovala, kromě toho nemuseli prosit, aby jim někdo přeložil či pomohl napsat dopis. Závist se proměňovala v tupou zášť, proklínání a nakonec v hlubokou touhu, aby se každý, absolutně každý, měl v táboře stejně špatně. Protože i tady existovala hierarchie. Stanislava sledovala, jak se v lidech probouzejí nízké instinkty a přemítala o tom, kolik je toho třeba zažít a snést, aby se člověk stal právě takovým. A co je potřeba udělat, aby tomu unikl? zda je to vůbec možné. Narůstal v ní soucit, který ji od té doby ani na okamžik neopustil. Myslela na Boha. Na to, že se sílá na lidi tolik, kolik mohou unést. Že se nic neděje bez příčiny. Ani když se brodila táborovým blátem a dívala se na musulmanky kálející pod sebe, nebylo možné v ničem spatřit smysl a účelnost. Poprvé o účelnosti zapochybovala v karanténě. Aufstehen, aufstehen. Nebyla spáč, ale ani ona nedokázala rozlepit oční víčka, probudit se, fungovat rychle jako automat, což se tu zjevně ode všech očekávalo. Cítila tvrdý tlak ve spáncích a zrychlený tluk od srdce. Konečně otevřela oči, posadila se na posteli a hlavou se uhodila opričnu nad sebou. A to přece byla malá. Přelasi čelo, hledala dřeváky jako tehdy, v dřívějším životě, kdy uprostřed noci volali k porodu a ona hledala boty. Cál apel, cál apel, vylezte vy staré brambory, pohyb, pohyb, vylezte zatraceně. Před blokem noc, tma, hvězdy. Chladno. Silvia už kašlala, nos měla zarudlý. Stanislava se postavila za dceru, a začala jí pěstí být po zádech, aby povzbudila krevní oběh. Nevěděla, že později to bude ještě mnohokrát opakovat. Část žen byla bosa. Všechny prochladlé, unavené a vyděšené. Seřadili je po pěti. Kolik je hodin? zeptal se někdo. Dvě, možná tři ráno. Skutečně tak brzy? Kolem šepot. Kdy jim dovolí odejít? Kdy si budou smět znovu lehnout? Kdy to skončí? nejvíc mrznou nohy a hlava uši bolí až po krk tlak ve spáncích a na čele když se člověk pokouší dýchat pálí ho v průduškách počítání mezi pěticemi postavenými do bloků procházejí auzéherky pohov Vězeňkyně čekají na chvíli kdy němky konečně poodejdou k pultu kam přijede na kole esesman a přijme hlášení pak odjede na kola nasednou také auzéherky zvuk píšťaly konec apelu Pochopitelně, pokud všechno souhlasí a není potřeba nikoho hledat. Pokud je, stojí tam dlouho. Někdy hodiny. Kolik je teď? Asi kolem šesté. Skutečně už šest. Nebo spíš teprve. A na vízu. Za úsvitu je chladno. Později horko, protože když slunce dosáhne zenitu, těžko najít stín. K polévce bylo daleko. Baráky, latríny, blok číslo 25, byli poměrně blízko. Vůbec nic na práci. Starší vězeňkyně říkají, že se každá ještě stihne napracovat až až. Ale ta nečinnost, to postávání na víze, připadaly Stanislavě obzvlášť otravné. Ptala se tedy, co kde je. O pěta dvacítce. Už slyšela. To uvidíš při nejbližší selekci. Až je poženou na blok smrti, nařídí nám sedět v barákách, ale později to vidíme i tak. A slyšíme. A všechno je jasné. Ostatně, kdo ví? I my se tam jistě jednou dostaneme. Nebo na revír. A pak na hromadu mrtvol u revíru, nebo do některého z těch domků tam vzadu. Tak či onak, cíl je pokaždé stejný. Stanislava se tak doslechla o červeném a bílém domku. Jedna starší vězeňkyně jí objasnila, že se tam teď začíná něco stavět, ale ona neví co. Pokud však vznikne víc takových domků, určitě i tady zřídí druhou Kanadu a efekt. Na druhé straně kolejí se přece pracuje, tábor se rozrůstá. Pokud je zřídí, někdo tam bude muset pracovat, a to je přece dobrá práce pod střechou. I schánění bude snaží, nebudou potřeba lidi z mateřského tábora. Všechno by bylo tady, na místě, bylo by to pohodlné. Je třeba být optimistický. Optimistický že vzniknou další domky a další Kanady. Stanislava se podívala na kouřící komín v dálce. Viděla jen to, zbytek budovy tonul v zeleni. Jedna ze starších vězeňky, která přišla na vízu za obchodem, pohlédla směrem, jimž se Stanislava pořád dívala. Do plotu nastrkali větve, abychom toho moc neviděli. Ostatně odsud je to i tak daleko. Zabručela a mávla rukou. Tajemné domky tedy skrývají před očima vězňů. A právě tím směrem jde spousta lidí z rampy, těch, kteří jsou poslaní nalevo. Tak to alespoň Stanislavě připadalo. Tehdy poprvé pocítila, jak ji zaplavují pochyby. Proč to všechno? Jaký to má smysl? Než se stala porodní sestrou, pochodovali jednoho dne všechny cugangy z jejího bloku nahé do sauny. Často jim nařizovali se svléknout, Stály nahé na placu, nahé po odchodu z umývárny, před inspekcí. Při odšivování baráků, nahé stály před odchodem do sauny i po odchodu z ní. V létě toho roku, kdy se do tábora dostala Stanislava, stály ženy u příležitosti odšivení nahé na placu celý den. Nahota jim měla zlhostejnět. Měli přestat cítit stud. Nepotřebuju šaty, nepotřebuju nic. Je mi úplně jedno, kdo na mě ukazuje prstem a kdo se mi směje, Jestli mám pevná prsa nebo ne, příliš široké nebo úzké boky, jestli jsem krásná nebo ošklivá. Nic mě nezajímá, ani sama sebe vůbec nezajímám. Stanislava se dívala, jak se ženy choulí zimou a jak se jim chvějou šedofialové rty, ale studu v tom všem viděla stále méně. Přemýšlela o knize Genesis, o stvoření světa, o Adamovi a Evě, dokonalých, nahých. O studu, který se zrodil v ráji v důsledku prvotního hříchu. O rozdílu mezi touto a tamtou situací. Tady brali člověku šaty a učinili ho nahým, ale nevrátili mu prvotní rajskou čistotu. Ano. Stále si pamatovala ten pochod do sauny. Pochod nahých vězeňkyň, slzy v očích některých z nich, sevřené rty a napjaté svaly jiných v mysli si broukala písničku, kterou zpívala synovi, když trochu povyrostl. Chtěla, aby věděl, jaký osud čeká sirotky, děti bez rodičů, hladové děti, je truchlí po bezpečí a lásce. Přes úvratě, přes pole, jde maličké pachole. Vítr fičí, déšť se valí, ale on si zpívá, malý. U cesty do sauny pracovali vězni z mužského tábora. Něco opravovali. Stanislava už z dálky viděla jejich pruhované mundury. Kápo křičel, že jdou na hatice. Maj nedámen, hír, hír. A dělal přitom obscénní gesta. Čitelné pohyby, boky, olizoval se a sténal. Mladá děvčata plakala, starší ženy odvracely pohled. Vězni, jako by se domluvili, se k ním otočili zády. Kápo jednoho z nich udeřil do holé hlavy, ale nic to nezměnilo. Muži tak zůstali, dokud všechny ženy nepřešly. Demonstrativně se nedívali. Na tom představení bylo něco povzbudivého. Něco, co dávalo naději. Zůstat člověkem. Když komanda odcházejí na práci za dráty, před ošetřovnou nebo před štubou mezi B1A a B1B hraje orchestr. Buben udává rytmus a ženy kráčejí v sevřeném průvodu mezi auvzé herkou a strážným. Levá, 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 projít bránou, levou nohou. Poslouchejte buben, levá, levá, levá. Když se na porodní štubu donese zpráva, že Alma Rose, dirigentka orchestru, pravděpodobně vypila jed nebo ji otrávil někdo jiný, dá se to stěží ověřit. Byl duben, začínalo jaro. Bláto bylo řičí, nebe stále čistší, latríny páchly stále víc. Na bloku 24 se doktorka Bialovna starala o jinou lékařku, tyfem nakaženou doktorku Verkentinovou, která se sice uzdravovala na těle, ale nikoli na duchu. A jednoho dne využila nepozornosti svých kolegyň a vydala se na svou poslední cestu. Do drátu. Stanislava zaměstnaná porodem, si stihla jen všimnout, jak z bloku vybíhá vězenkyně doktorka Tetmajerová, jak křičí na strážného, aby nestřílel, a utíká za Verkentinovou, dozorce však střílí a jak se žena ještě chytí drátů, přestože ji zasáhly. Doktorka Tetmajerová později říkala, že Verkentinová měla šest střelných ran v blízkosti srdce a ruce popálené elektrickým proudem. Zůstat člověkem. Když jsou před každým barákem vidět hromady lidských těl a později lajchen like komando, které pro ta těla přijíždí. Když je vidět, jak je házejí na vůz, jak je chytají za ruce a nohy, jak se je snaží rozhoupat, aby je tam s nás dostali a nemuseli je zvedat. Jak přitom vtipkují a někdy se smějí. Myšlenkami jsou jistě někde jinde. Nelze to přece stále prožívat. Člověk si zvykne zůstat. Myslela na to i tehdy, když si vzpomněla na zprávy o kolonii založené v táboře pro židy z Terezína. Byl podzim, ne zlatavý a teplý, ale deštivý a studený, který přinesl odsouzencům další trápení. Terezín umístili na B11B do nových baráků. Slyšela, že rodiny nerozdělili, že jim dávali poměrně slušné jídlo, nehonili je na práci, nebyli je, obyvatele kolonie pravidelně prohlížel lékař. Přišel však březen 44. roku a na porodní štubu pronikla zpráva, že kolonii prý začínají likvidovat. Obyvatele rodinného tábora rozdělili a ze zářijového transportu nejprve naložili na nákladějáky děti. Nebáli se. Mysleli, že je vezou někam na výlet. Později se říkalo, že to byl den, kdy se do krematorií dostalo několik tisíc dětí, jimž ještě nebylo čtrnáct let. Stanislava na ně nemohla přestat myslet. Představovat si je, jak sedí na těch náklaďácích a piští radostí, že jedou na výlet. Děti. Všechny spolu. Ve skupině poslané na smrt. Někdo vynesl rozsudek a někdo ho vykonal. Díval se na to. Na ty děti. Nevinné a štěbetající možná nic necítil. Později přišla na porodní štubu Rebeka, která vyprávění o B11B doplnila. Ukázalo se, že i červencová selekce zahrnovala děti. Odtrhli je od matek, že nám slíbili práci v továrnách. Samotným. Jedna velitelka bloku dokonce prosla láger Arcta Mengeleho, aby si matky mohly vzít děti sebou, ale odmítl. Velitelka tedy svou řeč uzavřela slovy. Je to jasné, mně a asi každé matce. Své dítě neopustím. Některé ženy však své děti v táboře nechaly. Přesvědčili je, že jim stejně nepomohou, nebo se rozhodli zachránit ty starší, které už byly ve vhodném věku a zdravotním stavu, aby mohly také jít na práci. Další rozhodnutí, které bylo potřeba udělat. Další nemožná volba. Doktora na rampě spatřila Stanislava na vlastní oči jednoho dne v květnu 1944. Už si nevzpomínala, proč se tehdy ocitla blízko drátů, za nimiž stál vlak. Přivezli židy z Maďarska. Spoustu krásně oblečených. Bylo vidět, že velmi bohatých. Jiné už vyzáblé, vyhublé, poznamenané válkou, strachem a hladem. V dávu si všimla tří dětí, které se držely matčiny sukně vedle otec, vysoký, štíhlý. Všichni hezcí v slavnostním oblečení. Děti nevěděli, kde se ocitli a co se bude dít. Až po chvíli si všimli drátů a vězňů v pruhovaných mundurech. Začali je ukazovat matce a ta zbledla a schoulila se do sebe. Konečně se objevil i on, doktor. Pohlédl na děti a tu si Stanislava uvědomila, že je to starší chlapec a dvě mladší holčičky, Dvojčata. Zamrazilo ji. Doktor si k holčičkám přidřepl a něco jim začal vysvětlovat. Nakonec se podíval na matku a také jí něco řekl. Nejistě přikývla. Odtrhla holčičkám ruce od své sukně a lehce dcery postrčila k doktorovi. Ten dal každé bombon a s veselým úsměvem je odvedl z rampy. Matka, otec a starší bratr tam zůstali. Matka tiše plakala, ale bratr najednou zavolal. Roso, Rito. Dozorce ho udeřil pažbou pušky. Matka chlapce zakryla vlastním tělem a ji zase zakryl otec. Stanislava se otočila zády k drátům. Když večer na štubě ošetřovala novorozeně, stále ještě se jí chvěly ruce. Někdy toho bylo prostě moc. Teď se vracela na svůj blok, a hledala v spruhu ve slovech, která řekla doktorovi: Žádné. Ani jedna matka zemřela při porodu. Ani jedno dítě. Triumf života. Přeze všechno. My, já, s mámou. Jsme v úseku B11E. Alina naštěstí mléko má. Soustředila se na dítě. Takřka mi zmizela z očí. Je přirozené, že se mi přestala zajímat. My, ty, které máme před porodem, jsme vždy v pozadí za těmi, které už porodili. Pozoruju je s nadšením a se strachem. Přemýšlím o tom, jaký osud potká mě. Už vím, že mé dítě nikdo nezabije injekcí fenolu a nikdo je neutopí v sudu. Nevím, zda budu schopná kojit, nebo zda se nade mnou slituje nějaká jiná matka, přírodou lépe vybavená, pokud toho schopná nebudu. Nevím ani, zda si pro mé dítě někdo nepřijde. Pro děti nežidovských matek si pořád ještě chodí. Jednoho dne za námi proklouzla na návštěvu dlouholetá vězeňkyně, která nedávno prodělala tyfus, ale teď už nabírá síly. Říkala, že je v táboře třetí rok a že teď je všechno úplně jiné než dřív. Podle ní lepší. Nevím, proč za námi přišla. Máma jí mírně říká, že je to příliš nebezpečné a že bude pro všechny nejlepší, když odejde. Vězeňkyně neposlouchá. Mám dojem, že prostě potřebuje mluvit. Co to je teď za tábor? Ve čtyřicátém druhém to byl tábor. Žádné balíčky, žádná elektřina, dokonce ani ty smradlavé latríny žádné děti, nic. Děti tu žít nemohly. To bylo velmi rychle každému jasné, i moje dítě nežidovské utopili. Přišla švestr a šup s ním do sudu. Já to neviděla, ale děvčata mi říkala, že se dlouho toho sudu drželo, ano, víš, svíralo ručičky, jako by se chtělo zachránit. Tehdy tu tamta malá nebyla a nikdo nediskutoval. Nikoho ani nenapadlo, aby se někomu vzepřel, postavil se proti. Nikoho. Nechci tu ženu poslouchat. Je to polka se zeleným vinklem, stará příživnice. Určitě ji sem přivezli z nějaké věznice. Kdo ví, kdy otihotněla a s kým. Děsí mě její opanovaný tón, zbavený emocí. U Diny jsem také viděla lhostejnost. A u Aliny zdánlivě ledový klid, pod nímž pulzoval hněv. Ale tohle bylo něco jiného. Tahle vězeňkyně, zelená, si na to skutečně zvykla. Naučila se tu žít, přistoupila na pravidla. Nebyla obětí, zaujala v táboře funkci a nepochybně někdy tu svou moc zneužívala. Prostě si zvykla. Věděla, kam ji přivezli, za co, jaká tu platí pravidla a všechno to přijala. Bylo to tu zlé, bez balíčků, bez elektřiny, bez záchodů, jen se smrdutou stokou a prknem, aby se člověk přidržel. Bylo tu těžko. Nebyla tu jediná ulice, jen udusaná hlína? Nařídili rozebrat domy po polácích, vysídlených z březinky. A zdi občas padaly lidem na hlavu? Celé transporty židů šly do plynu, bez slova vysvětlení, bez zanesení do evidence, bez ničeho. Novorozené děti házeli do sudů a později před barák jako žrádlo pro krysy? Těžká věc. Někdo to tak zařídil a ten někdo má moc. Toho někoho se lidé bojí a tomu někomu Neodporují. Tábor bylo možné vymyslet, založit a uvést do provozu. Většina, ať už je kdekoliv, tedy musela ten nápad pokládat za dobrý. Ty transporty, červené a bílé domky, pece, krysy a hromady mrtvých těl, musely být dobré. Zvolené řešení, dobré. Musela to totiž být většina. Vymyslet to mohl jediný člověk, ale uskutečnit už ne. Bylo možné si myslet, že je to strašné, kruté, že se lidé mění v monstra. Bylo možné zemřít nebo žít. Ale pokud chtěl někdo žít, musel se přizpůsobit. A zelená polka se přizpůsobila. Říkali, že to jinak nebude, že buď zůstaneš tady, nebo vyletíš komínem. Co je to za výběr? To není žádný výběr. Ale teď Němci prohrávají, říkám. Přistoupím blíž a dívám se jí do očí. Poleká se, odvrátí pohled. Prohrávají. A co pak? Co to znamená? Někdy nestačí jedno slovo, aby něco pojmenovalo. Poslední větu řekne jinak než ty předchozí. Pečlivě je jak ve volbě slov, tak i v dikci. Předtím užívala nepěknou polštinu. Používala v ní německých obratů, blábolila. Ale tahle jedna věta byla vědomá, jasná a prostoupená hořkostí. Nejde o to, že Němci prohrávají válku, ale spíše o to, že se to děje ve chvíli, kdy ona se tu naučila žít. Uměla si poradit, znala to místo, věděla, jak se co schání, jak tu získat tolik jídla, aby neumřela hlady a co má dělat, aby velitelky bloku neviděly teplé svetry pod mundúrem a tlusté ponožky na nohou. Za to, aby tu přežila a nevyletěla komínem. Zaplatila tu nejvyšší cenu. A teď slyší, že Němci prohrávají, že se odsud možná dostane. K čemu to pak všechno bylo? Ty kompromisy, ta cena. Možná právě tak přemýšlí. Proč teď, kdy už to dokáže, kdy se vyzná, právě teď, kdy se tu má skoro dobře? To tam venku nevědí. Odstoupím od ní a jdu za mámou. Je brzy ráno. Všichni čekají na kotlík z kaší jako každý jiný den. I máma žije ve svém každodenním rytmu. Dostane kousek bílého chleba, který jí náleží jakožto osobě, zastávající určitou funkci, ale nesní ho hned. Nejprve se pomodlí. Pak obejde ženy, vyšetří je, ptá se jich, vtáhne do hovoru i ty apatické a rezignované. Už to asi bude brzy. Vybrala si už jméno. Co myslí, že to bude? Jak se jmenuje tvůj muž? Jak si představuješ dětský pokoj? Jak bys ho zařídila? Pořád něco říká. Tiše, klidně, laskavě. Hladí po tvářích, otevírá sevřené pěsti, otírá slzy. Jako vždy je něco víc, než jen porodní sestra. Ke všem se chová stejně, jako skutečná matka, která neupřednostňuje žádné ze svých dětí, ale všechny miluje stejně. Její chléb čeká, byliný čaj také. Vím, že se o chleba rozdělí, nebo ho za něco vymění. Vím, že trochu bylinek schová, aby je použila k omytí dítěte, protože se blíží další porod a ona neví, jestli to stihne ke studni. Vím, že teď si dlouho nesedne. A pokud ano, spíše někam na chvilku přidřepne. A tak je to každý den. Znovu a znovu. Je to už rok a půl. Chtěla bych vědět, kde bere sílu. Ale když se jí na to zeptám, řekne, že se modlí. Jinou odpověď nedostanu, ale tahle mi nestačí. Hledám logické vysvětlení. Hledám něco, co se dá změřit a čeho se lze dotknout. A nacházím ji, tu malou, nízkou, drobnou postavu. Jí se mohu dotknout. A ji mohu změřit. Ale k ničemu mi to není. Je konec listopadu, na bloku je zima, v noci mrzlo a nad hlavami žen na horních pryčnách visí rampouchy. Vězně z cykánského tábora jsem na vlastní oči neviděla ani neslyšela a tak si ten tábor představuju na základě vyprávění, která jsem zaslechla. Ani cikáni tu nebyli jednotná skupina. Dělili se na menší společenství, mluvili různými jazyky, pocházeli z různých zemí, jako židé. Společným jmenovatelem je vždy vyloučenost. Vždy je to hledání něčeho, co by mohli použít jako vhodný argument a předestřít ostatním. Společný jmenovatel však stírá veškeré rozdíly. Děvčata však říkají, že jen v cykánském táboře dokázali lidé navzdory všemu utvořit společenství, navázat vztahy na základě léta kultivovaných zvyklostí, písní, her, odmala vštěpované úcty k rodině. Zůstalo tu po nich pár věcí. Nějaké oblečení, hračky, nádobí. Nápisy a obrázky na zdech baráku. Všechno jsme si vzali. Pro každý předmět jsme našli vhodné využití. Tady se to prostě tak dělá. Moje myšlenky stále směřují k Monovic. Vím o něm jenom to, že vězni tam pracují v továrně. Adam byl vždycky silný. Měl silné velké ruce. Nikdy nebyl nemocný. Spolehám na to, že mu práce zdraví nezničí. Proč ho převezli a musí teď být ode mne ještě dál? Nedokážu ani říct, jakým směrem bych měla jít, abych z našeho baráku došla do Monovic. Sednu si na kamna vedle ženy chystající se porodit. Dotýkám se břicha. Je mi střídavě zima a horko, hlava mi praská bolestí a krk se svírá strachem. Moje dítě kope. Cítí můj neklid. Možná dokonce ví, že ho v téhle chvíli, v té jediné, krátké, strašlivé chvíli, vůbec nechci. Bez Adama ne. Dokud jsem si myslela, že je někde blízko, bylo to nějak snaší. Teď jsem se skutečně stala jednou z nich, z těch žen tady. Teď opravdu plně rozumím jejich strachu, který nepochází jen z vědomí, že musí porodit dítě. Ale také ze skutečnosti, že odpovědnost za to dítě Nebudou mít s kým sdílet. Přichází máma. Její pozornost se soustředí na rodičku, já se rozhlížím, co bych mohla dělat. Všechno mi padá s rukou, ale u nás nesmí nic přijít na zmar. Máma mi do dlaně vtiskne buničinu, nějaký papír a zrezivělou žiletku, kterou někde sehnala. Říznu. Třese se mi ruka. Máma ke mně přistoupí jen na okamžik. Je přece vytížená až až. Stiskne mi rameno. Pamatuj si, že tady jsem tvá matka. Vysloví ta slova takřka v běhu, letmo mi pohlédne do očí a v zápětí se vrátí ke svým povinnostem. Nedojímá se, nestrácí čas žádnou povzbudivou promluvou. Ale to stačí. Někdy stačí tři minuty, aby vzniklo pouto. Kapitola čtvrtá Prosinec 1944 Jedné My, já, s mámou i bez. Pro ostatní dívky jsem byla tím, čím oni byli pro mě. Herečkou, která se objeví na scéně a hned z ní zase zmizí. Hrála jsem svou roli dobře, jako my všechny. Byly to naše životní role. Dina, Alina, Ruska Taša, matka živitelka. Jaška z Olkuše, která odešla z tábora. Kryša, které odebrali syna a kterou někam přemístili. Matky bez mléka. Dívky přinášející mutáky. Polka se zeleným vinklem. Židovská matka, které pokládáme dítě na pryčnu pod deku. A ona pláče, protože neví, co s ním má dělat. Obejmout je. Zvyknout si na to. Nebo je spíš hned odvrhnout, protože jí je přece stejně brzy přijdou vzít. Rytka, Estera, Claudet a její malý francouz. S žádnou z nich teď nejsem v kontaktu. Jsou v různých barácích, s dětmi nebo bez dětí, a i ty, které se dostali do stejného pokoje na B11E, se ode mě vzdalují, jako by už byly někde jinde. Možná si ke mně nechtějí vytvořit vazbu a možná cítí, že jsem to já, kdo nechce. Těsně po válce jsem se seznámila s dalšími ženami, které přežily tábor. S nimi mě pojilo pevnější pouto. Nevím, zda je možné označit to za přátelství, ale jistě to byla srdečná kolegiálnost. Píšeme si. Vyprávíme si o svých zážitcích, halíme je doslov, utváříme je. Když už své zážitky oblékneme doslov, předáme je někomu jinému. Máme ale také jeden zážitek společný. S těmito ženami je to snaší. Na jednu stranu vím, že mi rozumějí. A na druhou cítím úlevu, že mě neviděli v těch hadrech špinavou a páchnoucí. Kdyby mě tak viděli. Už bych pro ně taková zůstala navždy. Děvčata ze sedmnáctky a poté z baráku v B11E jsem na svobodě už neviděla. Ani mámu. Na mámu jsem myslela neustále. Po celou dobu jsem si vyčítala, že jsem jí při loučení řekla tak málo. Zasloužila si víc. Ale jak poděkovat za záchranu života? Tři roky po válce mi došlo, že už vím. Sestavila jsem si celý projev z mnoha slov, z mnoha kudrlinek a chvály. 25. července jsem měla odjet do Paříže. Už jsem si koupila lístek, zbalila kufr. Právě jedna z táborových přítelkyň, s nimiž jsem se seznámila na svobodě, mě přesvědčila k cestě do Lodže. Řekla, že mi ve Varšavě všechno pohlídá, že z Francie by pro mě bylo těžší tu věc vyřídit. Střídavě jsem sbírala odvahu a měla strach. Nejvíc jsem se bála, že si mě máma nepamatuje. Táborová přítelkyně sehnala i její současnou adresu. Svůj projev jsem zastrčila do obálky s tím, že si ho zopakuju ve vlaku, přestože jsem už každé slovo uměla naspaměť. Květiny jsem se rozhodla koupit až po příjezdu do cíle, aby po cestě nezvadly. Myslela jsem si, že je určitě někde seženu. Nečetla jsem noviny a neměla jsem radiopříjimač, proto jsem vyrazila 22. července ráno, aniž bych věděla, co ten den pro loč znamená. Až na místě v prázdném květinářství mi řekli, že se právě koná hromadný pohřeb sedmnácti loďských skautek, které se před několika dny utopily v jezeře Gardno. Drahá paní, taková tragédie. Ani vypovědět se to nedá. To nemá Bůh dost smrti nevinných? Řekněte sama. Sotva skončila válka, není to tak dlouho. Co tady kousek zřídili geto, o něco dál je stanice Radogošč. Němci ji říkali Radegast. Odtamtud odjížděly ty vlaky, ty dobytčí vagony a v nich lidi jako dobytek, namačkaní bez vzduchu. Mne se to nedotklo, za to je asi potřeba děkovat Bohu, ale jak mám děkovat, když se šle hned další neštěstí? Vy o ničem nevíte? Nevím, přiznala jsem. Už jsem se nezmínila, že i já, třeba že z jiné železniční stanice jsem odjela do tábora v dobytčím vagoně. Ach, jak můžete nevědět? Před čtyřmi dny naše děvčata, skautky z lodě odjela na letní tábor k jezerům. A ono je, drahá paní, napadlo, že by mohla přes gardno doplout do rovů k moři. Dali jim takové dvě loďky rybářské a buď jich na těch loďkách bylo moc, nebo byly špatně rozsazené, anebo do jedné z těch loděk teklo, podrobnosti neznám. Ale to se zjistí, ano. Zjistí a oni půjdou do vězení, to vám povídám. To nejde, aby holky posadili do loděk a pořádně neskontrolovali, jestli je všechno, jak má být. Loďky se převrátily a holky šly pod vodu, chápete to? Květinářka se rozplakala. Chápete? Všech 25 se jich dostalo pod vodu. Jedna 20 holčiček a čtyři dospělé. Dokážete to pochopit? Že si Bůh žádá další nevinné oběti? Ještě ani neoschla krev, prolitá ve válce. Poděkovala jsem za informace a vyšla z květinářství. Bylo mi mdlo a špatně. Ulice v lodži byly opuštěné, jen tu a tam bylo možné zahlédnout rychle procházející postavu, jistě také mířila na Hřbitov. Květinářka za mnou ještě zavolala že se na pohřeb táhnou davy, z celého města tam určitě bude tak 20 nebo i 30 tisíc lidí. I já jsem zamířila do Ogrodové, na Starý Hřbitov. Na trávnících jsem trhala sedmi krásky a uvázela z nich kytici. Jednu. Ale holčiček, které toho dne pohřbívali, bylo sedmnáct a já jsem žádnou z nich neznala. Napadlo mě, že květiny nechám u kaple, pro všechny. A ještě něco mě tehdy napadlo. Že i ona tam někde je. Mezi těmi dvaceti nebo třiceti tisíci obyvatel lože. Modlí se, pláče a zpívá. Navzdory rozumu věří, že smrt jedna dvaceti nevinných holčiček má nějaký hlubší smysl, že Bůh ví, co dělá a že se nic neděje bez příčiny. Já v tu chvíli měla blíž ke květinářčině skepsy a ptala se, zda těch předčasně zemřelých nebylo dost. Procházíme městem, které neznám, i když mi náhle připadá zvláštně čitelné. Kráčíme mezi máminým vyprávěním a současně si všímám změn a škod. Ve srovnání s Varšavou, srovnanou se zemí, to není nic, ale ani loď už není stejná jako předtím. Ve spocené dlani svírám kytičku ze sedmi krásek, které v červencovém vedru vadnou. Mám na sobě modrý kostýmek, který mi kamarádka ušila z ubrusu a klobouk, který mi darovala sousedka. Nemáte to snadné, sama na to všechno, navíc ještě studujete. Jste tak nadaná, musíme vám pomoct. Když si nám nevzpomenete, pošlete mi pohled. Z té paříže se přece nevrátíte, ne? Proč byste to dělala? Teoreticky jsem do Francie jela na týden se skupinou dalších studentů, nejlepších v ročníku. Jejichž práce měly být vystaveny na kolektivní výstavě na státní vysoké škole výtvarných umění. Prakticky jsem si však už vypracovala celý plán. Zpočátku jsem měla v úmyslu volně docházet na hodiny v ateliéru Paula Nikluse. Navázala jsem kontakty s polským prostředím, které mi nabídlo pomoc s nalezením práce. Musela jsem si vydělávat na živobytí. A rok po válce jsem si změnila příjmení na takové, které by se více než mé dřívější hodilo k umělkyni, sochařce. Nikoho už jsem neměla. Nikdo mě nebude hledat. Chtěla jsem a musela začít znovu. Jen jsem nevěděla, proč zrovna já na své cestě potkávám lidi, kteří mi chtějí pomáhat. Nějak bych ten dluh měla splatit. Mám vůči světu spoustu závazků. Můj modrý kostýmek z Ubrusu a klobouk od sousedky se nehodí na pohřební obřad. Proto si i přes horko přehodím přes ramena tenký černý šál, který jsem si vzala pro případ nepřízně počasí. Konečně dorazím ke hřbitovu. Vidím davy lidí. Všichni pláčou. Je to drama celého města. Spívám písně, kytičku z vadlých sedmi krásek stydlivě položím ke stěně kaple. Za zadavem směrem k čerstvě zasypaným hrobům a vycházím s ním ze hřbitova. Nechci jít moc blízko, nechci si osobovat prostor, který dnes patří rodinám těch děvčátek. Proč lká jedna z kolem jdoucích žen. Proč je to potkalo? Co udělali v životě tak špatného, že je stihl takový trest? Stojím v ústraní a náhle cítím, že ten kolektivní smutek přináší jistou útěchu. Pohled na plačících lidi mě posiluje, utěšuje mě, protože vidím schopnost prožívat emoce, schopnost plakat a litovat, projevovat city, schopnost prožívat to společně. Vzpomínám si na pochody táborových heftlinků, míjejících hromady mrtvol u zdí baráků. Vzpomínám na naši rostoucí lhostejnost, protože tak to bylo. Nelze každý den propukat v pláč a rváci vlasy z hlavy, Samozřejmě, pokud někdo vlasy měl. Protože to tak bylo každý den. Další a ještě ten další. Takže lidé mohli jenom jít. Jít, aby tam neleželi spolu s nimi. Ale tady lidé pláčou. Předčasná tragická smrt nevinných holčiček je znovu něčím, co budí hrůzu a zoufalství. Něčím, co se člověka dotkne. Co ho nenechál ho stejným. Dívám se tedy ještě chvíli, a dovolím si cítit tu bolest v srdci. Hledám ji v davu. Třeba, že vím, že i kdyby tu někde byla, nikdy tu malou, drobnou postavu, kterou tak dobře znám, nezahlédnu. Máma je nenápadná. Vracím se na nádraží. Vyhodím papír s připraveným projevem, který jsem chtěla mámě přednést. Nebyl to dobrý plán. Máma by taková slova nechtěla. Byla by radši kdybych se jí podívala do očí. Máma před. Loč osvětím. Přicházeli polští vojáci, kteří se skrývali před Němci. Přicházeli muži z tajných organizací a všichni ostatní, které hledalo gestapo, z Geta se pašovali židé, včetně holčičky Neši. Nešu chtěla zadržet. Moc nevěděla, jak to udělat, kde ji ukrýt, ale ta nabídka přišla přirozeně. Stanislava prostě dospěla k závěru, že něco vymyslí, že se jí to podaří, tak jako se jí to dosud dařilo v jiných zdánlivě bezvýchodných situacích. Neša se však rozhodla po svém. Přišla jenom pro povzbuzení. Lidé si k ní často chodili pro povzbuzení, i když ona jim nic konkrétního nenabízela. Říkala, že se bude modlit a naslouchala vždycky tiše, dokud ten, kdo si přišel promluvit, neřekl poslední slovo. Později se doslechla, že šlo i o tohle. Každý, kdo za ní přišel, čekal, až si ho vyslechne. A teprve pak se ujme slova. Protože je vzácné, že někdo soustředěně poslouchá a nepřerušuje. Málo komu se to podaří. Neša se tedy vrátila do geta, ale předtím Stanislavě prozradila, že Weinstock, její dřívější soused, právě v tom getu zemřel. Zastřelili ho u drátů. Přišel k dozorci a na něco se ho zeptal. Ten ani neodpověděl, dokonce ani nezačal křičet ty všivej žide nebo něco podobného, jak se běžně stávalo. Vytáhl pistoli a zastřelil ho. Nezaváhal, ani se v jeho obličeji neodrážely žádné emoce. Možná je lepší, když řvou. Protože pak je zjevné, že něco prožívají a něco prožívat může jenom člověk. Ten dozorce, nic neprožíval. Necítil. Byl jako stroj. Otočit, hlavu na stranu, rychlý pohled, ruku na pouzdro, pistole, spoušť, stisknout, vystřelit, konec. Odešel a přitom si pohvizdoval. Holčička vyklouzla z domu a vrátila se k rodině za zdí. Stanislava si sedla na kraj postele a chytila se za krk. Měla pocit, jako by ji něco dusilo můra, ďábel. Něco velmi zlého a starého. Něco, co bylo na tomto světě od prvopočátku. Války už byly, říkala. I tahle jednou skončí. Pokud plakala, potom tak, aby nevystrašila děti. I oni něco dělali. Neříkali jí všechno, ale věděla to. Nebránila jim v tom. Měla za to, že je to potřeba, že jim v tom nesmí bránit. Teď se však předklonila a rozplakala se. Vzpomínala na Weinstocka, jak byl tichý a skromný, na jeho laskavý úsměv a radostný pozdrav Dobrý den, paní Leščinská, který volal už z dálky, hned jak ji spatřil. Nebyl tam přece jen on a nebyl jediný, kdo se pokusil promluvit s esesmanem. Co se stane s Nešou, pokud si ji někdo všimne? Stanislava se ještě pevněji chytila za krk, jako by chtěla odtáhnout neviditelné ruce, které ho svírali. Kolik ještě? jak dlouho to může trvat. Tehdy netušila, že je to teprve začátek. Slyšela o dokumentech pronášených do geta. Měla z toho radost. Její manžel Sazeč dokázal zapracovat. Věděla také, co za to hrozí. Když přišlo Gestapo, vyděsila se, ale vlastně nebyla překvapená. Strachovala se jen obronka, jednoho ze svých synů. Nebyl doma a gestapák jí oznámil, že si tu sednou a počkají. Snila o tom, že se to alespoň jednomu z nich podaří. Neměla pochyb o tom, co čeká ostatní, včetně jí samotné. Ale nejhorší bylo čekání. Gestapáci jim nařídili lehnout si do postelí a zhasnout. Zachovat dojem normálnosti, aby si Bronek nic nedomyslel. Poslechli. Stanislava vlezla pod deku a horečně tě přemýšlela, co by mohla udělat jenže už se nic dělat nedalo. Bronek se vrátil pozdě v noci. Měla pocit, že jí srdce vyskočí z hrudi, když zaslechla za skřípění podlahy a zvuk odemykání dveří. Poté se všechno se běhlo rychle. Jeden z gestapáků se snažil zvládnout chaos v bytě. Druhý se vrhl za Bronkem, který se dal na útěk. Stanislava se vymrštila z postele a křičela, neutíkej, zastřelí tě. Křičela ze všech sil, ale hlas měla ochraptělý. Ochablý ochromujícím strachem. Zatočila se jí hlava a upadla na podlahu. Než se zvedla, viděla, jak se gestapák pere s bronkem, jak k ním přibíhá Silvia a začíná se škrábat a kousat. Co to dělá, pomyslí si Stanislava. Vždyť on je za to oba zabije. Němec odstrčil Sylvii a vrhl se na schodiště. Bronek už byl na schodech. A tak Silvia, aniž by se na vteřinu zamyslela, skočila gestapákovi na záda, ten jí schodil, ale ona chytila konce jeho šály a táhla za ní. Stanislava nevěděla, kde se v ní vzalo tolik síly. Ani proč se s ní Němec vůbec přetahuje, proč hned nestřílí. Nakonec dívku silně odstrčil a vyběhl na dvůr. Silvia dopadla na stěnu, ale jakmile se zvedla, také vyběhla ven. Stanislava vstala, a snažila se překonat silnou závrať. Hlavou jí proběhlo, že se musí modlit. Dva synové už stály u ní. Jednoho z nich udeřil ten druhý Němec. Nikde v bytě neviděla manžela. Nenápadně se rozhlédla. Ne. Nebyl tu. Utekl. Využil všeho toho zmatku. Stanislava upřela pohled na otevřené dveře. Konečně se v nich objevily dvě postavy. Gestapák a Silvia. Bronek s nimi nebyl. Stanislava se podívala na dceru a viděla, že má podlitinu na oku a z nosu jí teče krev. Dívka však byla spokojená. Lehce zavrtěla hlavou a Stanislava pochopila, že Bronka nechytili. Když jí nasazovali pouta, jeden Němec zabručel na druhého. Sie lächelt. Ona se usmívá. Vyházeli jí věci z brašny. Osvědčení opravňující ji k výkonu profese porodní sestry hodili na podlahu. Chvíli se na ně dívala. Nakonec se sklonila, zvedla je a uhladila. Na něco čekala. Na úder, na urážlivá slova. Došlo na první i druhé, ale osvědčení dokázala schovat. Ptali se, kdo je navštěvoval, jména, komu pomáhali její synové a manžel, jména. Nic neřekla. Potom ji posadili obličejem ke zdi a do pokoje přivedli Sylvii. Ceru neviděla, ale věděla, že tam je. Slyšela její hlas, třesoucí se, přesto jistý. Žádná jména neznám. Žádné jméno jsem neslyšela. Nikdo jsem nechodil. Já, že se na někoho vrhla. Vždyť se na mě podívejte. Já? Taková malá, hubená, drobná. Já, že bych se vrhla na urostlého chlapa, byla ho, opravdu. Dostala za to řemenem po hlavě. Stanislava se mírně pootočila tak, že to Sylvia postřehla. Nemohla nic říct, ale doufala, že to dcera pochopí. Neriskuj, neprovokuje je. Sylvii byly po hlavě a přes lítka. Kopali ji dozad, křičeli na ni, že už brzy bude po ní. Jeden byl naprosto klidný. Stanislava slyšela, jak řekl, tvá hvězda už vyhasla. Za chvíli dcera, to se ještě ukáže. Stanislava strnula a pocítila pronikavý chlad. Znovu na něco čekala na úder, na výstřel na ten nejstrašlivější, namířený na její dítě. Nemohla se uchýlit k tomu, že se začne modlit, protože se modlila po celou dobu. Prosila celou svou duší. Věděla, že teď jim může pomoct jenom zázrak. V tu chvíli si vzpomněla na den, kdy byl u jejího syna učitel. Po hodině si od ní vzal peníze. Ale Stanislava ho požádala, aby zůstal na oběd. Přišli ještě synovi spolužáci ze školy, tak pozvala i je. Ráda hostila. Těšilo ji to. Ráda poslouchala ševelení veselých rozhovorů, smích, žertování. Když chlapci a učitel jedli, vrátila se k prohlížení loňských podzimních kabátů, aby vybrala ty, které bude potřeba vyčistit. Blížily se chladné dny, v jednu chvíli našla mezi oblečením barevného motýla. Jemně ho vzala do dlaní. Myslela si, že je mrtvý, přesto ale sklonila hlavu a zahřála ho vlastním dechem. Křídla se zachvěla. Motýl se pohnul a po chvíli dokázal vzlétnout. Dívala se, jak krouží u stropu a náhle ji při pohledu na tu energii, na ten znovu nabitý malý život, zaplavilo pohnutí. Teď chtěla vlastním dechem zahřát dceru, zajistit, aby ji už nechali. Ve vlaku, který ji a Silvii později vezl do tábora, uvažovala, co nastane teď. A co bude nutné udělat, aby zachránila život vlastního dítěte, aby nestratila víru, že jsou synové naživu a manžel celý a zdravý, uniká hrozbám, že se znovu setkají. Josef, Herr Hauptsturmführer. Prosinec, sníh, mráz, šero. Tady v sobě zima nemá nic krásného. Chybí jí jemnost, lehkost, čistota a ticho, které spočívá v utlumení agresivních zvuků, zvolnění tempa, neuspěchaném vychutnávání krátkého dne a jemné ospalosti. Josef vyvolával v představách obrazy náměstí v malých německých městečkách. Domků choulících se kolem radnice, barevných světílek, ozdobených stromečků, dlážděných uliček a sněhu pokrývajícího úzké chodníky. Výřících vloček, které se, při pohledu na nebe, slévají s hvězdami na prosincově tmavomodré obloze do jednoho celku. Na takovou zimu musel myslet Vivaldi, když komponoval čtveroročních dob. Co by řekl, kdyby měl napsat o zimě tady? Jak by využil koncept imitazione della natura? Když si Josef v mysli přehrával zimu, představoval si Vivaldiho v táboře. Jeho ruce, jeho housle, jeho noty, jeho virtuozitu. Představoval si, jak maestro zapisuje noty do notových pěti řádků a pokouší se zaznamenat melodii. Snaží se vytvořit dílo, které připojí ke třem předchozím. Všechno společně opatří titulem Le Quattro Stagioni a poté vydá v rozsáhlém souboru houslových koncertů Opus 8 pod společným názvem Il Cimento dell'Armonia e dell'Invenzione. Spor mezi harmonií a představivostí. Jozef vidí Vivaldyho, jak se dívá na tábor a provádí tu experimenty v dokonalém ovládnutí hudebního nástroje a současně se potýká s materiálem, s nástroji tvůrce a pokouší se vytvořit jazyk programové hudby. Tady, v táboře. Kdyby Vivaldy viděl tábor, zima by zněla jinak. Jozef si je takřka jist, že by maestro musel upravit prostřední část koncertu. Tu idylickou a zasněnou, že by ji musel připodobnit první a třetí části, učinit ji dramatičtější, musela by oplývat napětím. Otřáslo by to třídílným schématem koncertu a vyžadovalo by to, aby Vivaldi vypracoval jiné struktury. Jak by tedy zněla zima v březince? Krematoria stále fungovala, protože lidé umírali dál, ale v táboře nadešel čas jiného ticha než toho, které se Josefovi pojilo se zimou. Jiného než to, čím se obecně rozumělo láger růhe. Teď ticho v táboře působilo zlověstně. Bylo plné napětí a otazníků. Znepokojovalo jak personál, tak i heftlingy. Ti druzí vyslechli lecos, báli se doufat a nevěděli, co se s nimi stane. Ti první cítili, že všechno končí. Krásný sen o panské rase, sen, který měl naději na uskutečnění, ale který vlastně nikdo nepochopil. Co bude potom, Až si pro ně přijdou. Jak jim vysvětlit hluboký význam segregace a selekce, očišťování světa, průlomových lékařských výzkumů? Jak jim vysvětlit, že uvažovali správně a jejich záměry byly dobré? Že by z toho lidstvo jen těžilo? Pozastavili vyhlazování. Tak tomu říkal. A tak tomu jistě říkali i ostatní v koupelnách si už nikdo nesvazuje boty tkaničkami. Nikdo se nesnaží zapamatovat si číslo svého ramínka, nikdo se nestydí sléknout před ostatními, aby se šel umít. Nazí lidé se netlačí v místnosti se čtyřmi plechovými žlaby. Nezabouchnou se za nimi široké dvoukřídlé dveře, nezhasne světlo, nepřijede sanitka Červeného kříže, nevystoupí z ní důstojníci SS a sanitáři z SDG, nenesou zeleně natřené plechovky, nevystupují na plochou střechu, nepřistoupí ke komínu, nesejmou z ní kryt, nenasadí si masky, neotevřou plechovky a nevsipou jejich obsah do otvoru. V plechovkách nejsou nazelenalé krystalky. Při kontaktu se vzduchem se nezačne uvolňovat plyn. Plyn nevyplní celou místnost, v níž se tlačí nazí lidé. Nazí lidé se nezačnou dusit a panikařit, nezačnou po sobě šplhat nahoru, když jim instinkt napovídá, že dole je to horší a vzduch je potřeba hledat výš. Nedupou po sobě. Nejsilnější, převážně mladí muži, nešlapou po starcích, dětech, ženách, jejich těla se později neocitnou na vrcholu lidské pyramidy. Po pěti minutách není povšem. Po dvaceti minutách se nezapnou ventilátory, neotevřou se dveře, zonderkomando nenakládá na nákladní auta věci, jež si přivezli ti, kteří si mysleli, že se jdou umít. Zonderkomando si nenasadí masky, nevstoupí do místnosti s gumovými hydranty, nenamíří na těla silný prout vody, nerozplétá těla a nenatáhne je po podlaze k výtahové šachtě z výtahů k pecím. Lidé se nepromění v popel, který lze jednoduše vyvést, vysypat do řeky. A přece se to ještě donedávna dělo. Efektivně, bez problému. On sám také ukazoval napravo a nalevo. Také efektivně a také bez problému. To všechno pro svět. Pro dobro vědy a lidí. Porodní sestra, muty, mohla ctít život ve všech jeho podobách. Mohla chtít bojovat o každého malého žida, poláka nebo Cykána, O pláč a dech, o probouzející se smysly a vyvíjející se mozek. Nechápala, že v tom všem nejde o jakýkoliv život, ale o velmi konkrétní život. Život smysluplný, plnohodnotný. O vyřazení defektů a dědičnost hodnotných vlastností. Musí se nechat vést aritmetikou. Musí provést selekci. Koupelny jsou prázdné. Němci prohrávají válku. Tolik úsilí přišlo na zmar. A přece už byli na dobré cestě. Byli tak blízko. Co by na to všechno řekl Vivaldi? Jakým notovým zápisem by rozezvučel tento spor mezi harmonií a představou? My, já, s mámou i bez. Přišlo to teď a tady. Je to moc brzy. Předkloním se, pode mnou se rozrůstá kaluž. Chci vstát, ale točí se mi hlava a já vyzvrátím příděl mléčné kaše. Cítím na sobě něčí ruce a už vím, že je to ona. Dovede mě ke kamnům, která jsem doteď jen pozorovala. Teď jsem i já žena na kamnech. Třesu se a si pláču. Je to moc brzy, opakuju. Vypočítala jsem si přece, že by se dítě mělo narodit v lednu, v novém roce. Nevím, proč jsem tak na ten nový rok čekala a proč jsem měla pocit, že s ním nastane velká změna. Pět let. Přece čekáme na změnu. Po každé to je stejné. Ale teď. Mezi Němci nastal zmatek. Ty špatné zprávy z fronty, které jsou pro nás dobré. Vidím záda svého milence. Vidím, jak se otáčí. Vidím jeho úsměv. Poslední. V myšlenkách jdu s ním do Monovic. I když neznám cestu, přikazuju mu, aby přežil, byl se mnou, protože je to přece i jeho dítě. Nedovolím mu umřít. Nesouhlasím se špatným koncem. Je 21. prosince a to je moc brzy. Moc brzy na stromeček. Má matka říkala, že zdobit by se měl naštědrý den. Můj manžel byl stejného názoru, ale Adam si myslel... Že se stromeček může ozdobit, když se člověku zachce. Když se mu líbí a rád se na něj dívá, proč by to mělo někomu vadit? Stejně je to s koledami. Matka, že na Boží hod muž, že případně u večeře, ale ještě před předpůlnoční Adam, že když se člověku zachce. Když z toho má radost. Možná tedy ozdobí stromeček a nebude to příliš brzy. Ostatně, tady se nikdy neví, co bude zítra. Zítřek vůbec nemusí být. Přijde Mengele v naleštěných botách, přijde Švestr s i měkčí stříkačkou, nebude ani potřeba jít pod sprchu. Jen všechno skončí rychleji. Ale já mám světlé vlasy. I dítě je určitě bude mít, protože jeho otec je blond. Manžel byl brunet, ale milenec bílý jako sníh. Hodili jsme se k sobě. Němec by řekl, sehr gut, takže dítěti přece nic nehrozí. Můžeme zdobit stromeček, i když je ještě moc brzy. Někdo mě pleská po tváři. Dokonce se našla voda. Cítím na kůži studené kapky. Asi to některá ryskla a vyběhla z baráku, aby přinesla sníh a nechala ho roztát, nebo zaběhla nakonec úseku do umývárny. Tam je voda. Co pak potrubí nezamrzlo? Je to opravdu voda ze sněhu? Pláču, protože jsem za tu vodu vděčná. Už je dobře, říká máma. Zůstaň s námi. Zůstaneš s námi, že ano? Přikývnu. Teče mi z očí i nosu. Máma je bledá a asi se modlí hlasitěji než obvykle. Dramatičtěji se dožaduje zásahu Matky Boží. Dnes je to skoro jako rozkaz. Chci říct, že úplně nevěřím, i když už ani sama přesně nevím, ale asi ne. Nic neřeknu. Na takové prohlášení to není nejlepší chvíle. Bolí to. Máma mi radí, jak si lehnout a jak dýchat. Dýchat se dá různě. Teď lze například dýchat tak, abych pomohla dítěti na svět. Jsem omámená. Nevím, jestli křičím, ale z máminých slov vyplývá, že asi ne. Přesto to bolí. Uvnitř mě to trhá. Tak co mé dítě? Vím, že si přijela z Varšavy. Ale odkud jsi? Právě odtamtud? Zasté nám, že ano. A před očima se mi rozhostí šero, takřka tma, jako by si někdo zapálil cigaretu a vyfoukl nám nekouř. A otec dítěte, kde jste se seznámili? Ve fotografickém podniku. Přijal mě na práci. Takže si fotografka? Ano. A čím bys chtěla být? Nevydržím to a křičím. A ona mě hladí, uklidňuje, dotkne se mého břicha, načeš s vraští obočí. Čím bys chtěla být? Odkud víš, že nechci být fotografkou? Stále vraští obočí, když se dotýká mého břicha. Nemůžu dýchat, tak moc mám ucpaný nos, tak moc pláču. A vím, že ten pláč není z bolesti, ale ze strachu. Jsem cítit potem i močí, zase je mi špatně. Sochařkou zasténám. Vždycky jsem chtěla být sochařkou. Tomáš po válce co dělat? Odpoví. Všeť mlha. Vystupuje z ní mámy na tvář, ztrácí se a znovu se vynořuje. Zůstaň s námi, zůstaň. Dýchej, teď klidně, ne moc rychle. A jméno? Vybrali jste jméno? Neodpovím hned, protože nemůžu mluvit. Mám dojem, jako by mi dlouhá, ostrá jehla pronikla až do prostřed hlavy. A srdce mi bije tak rychle, že ještě chvíli a nevydržím to. Máma mě také drží za zápěstí a tvrd do šíně se modlí. Je zlé. Ani nemusí nic říkat. Adam, pro chlapce, zachrčím. Jestli umřu, aspoň to bude vědět. A holčička, Eva? Možná, možná Eva. Ležím v něčem mokrém a lepkavém. Lepí se mi to k zadku a k zádům. K pachu potu a moči se přidává jiná vůně, čerstvá, kovová, nasládlá. Je slyšet zajíknutí a hned potom pláč. Nic nevidím. Zvuky se vzdalují, jsou hluboké, hučivé. Placenta je celá, říká máma stěžka rozlepím víčka. Sklání se nade mnou, usmívá se. Neumřela jsem, zašeptám. Ani ty, ani žádná před tebou. Máš dceru, Evičku. Evička. Máma ji položí vedle mě. I dcera voní krví. Slintá a kníká. Stoupá od ní teplo. Mé dítě je tiché. Spíš kníká, než pláče. jako by se skvěle vyznalo v situaci a vědělo, že víc si dovolit nemůže. Kouše můj prs, z nějž vytékají jednotlivé kapky mléka. Nevím, kde se tam vzalo, ale máma říká, že mám velké štěstí, i když jsou to jen kapky. Většina žen tady nemá ani to. Bojíme se a zároveň v nás roste naděje. Těžko říct, co se teď stane. Převinu dceru k sobě. Zahřívá mi vlastním tělem. Máma mi vyprávěla ten příběh s motýlem, kterého oživila vlastním dechem. A já si také představuju, že můj dech má životodárnou sílu. Kromě dechu a několika kapek mléka nemám nic. Máma říká, že musím věřit. Že prý je teď snaší nestrácet naději, protože Němci přece utíkají. Ale například před rokem nikdo nevěděl, jak dlouho to ještě potrvá a jestli to vůbec někdy skončí. Vyčerpaný člověk s nás vyvine nadlidské úsilí, když vidí cíl. Nejhorší je, když se nedá říct, jak dlouho ještě bude muset utíkat. Spívám srdce písničky a kolébám ji. Vyprávím jí různé příběhy, i když vím, že si je nebude pamatovat. Chci ale něco ze sebe dát. Jsou to důležité chvíle, naše první, možná jediné. Chovám naději, že jí v mysli a těle zůstane uložen můj dotek a má velká láska. Že si to zapamatují její kosti a pokožka. Měla někdy matku. Měla její náruč, srdce. Kdysi pro někoho znamenala celý svět. A nic kromě toho nebylo důležité. Možná to někde zůstane. Moje dcera mě najde ve svých očích a vlasech, v zubech, ve tvaru rukou a nechtů. V lásce ke kinu, fotografiím a sochám, která se v ní náhle probudí. Máma říká, že se v tom jistě najde. Opakuje také ta slova o naději. Mít naději, nestrácet naději. Jsou tu přece matky, kterým děti nesebrali. Každý den se probouzejí s otázkou, co teď. A žijou. Možná i přežijou. Štědrý den. Máma sehnala různé věci, ale většina z nás neví, odkud. Mám dojem, jako by tu znala všechny, stejně jako zná každé místo. Přitom ale zůstává takřka pořád s námi. Možná je to tak, že se hned dostane k lidem či na místa, na něž se dostat potřebuje. Možná ji někdo opravdu vede. Ona se domnívá, že je to Bůh. Já, že příroda, osud, že má prostě štěstí. Dnes sehnala křídlo dveří, vysazené z pantů, které pokryla poměrně čistým prostěradlem. Na takhle připravený stůl Položila zelenou větvičku a malé chlebíčky. Byly to někde nazbírané krajíčky chleba, tence namazané margarínem. Dělili jsme se o ně jako o hostyji. Máma se modlila, přála si, abychom přežili, dostali se odsud, radovali se ze svých dětí, těch, které jsou stále s námi, a aby s námi zůstali. Zaspívala koledu, dokonce i já jsem se přidala ke zpěvu o Božím narození. Ostatně, my všechny. Polky, židovky, němky, sovětky, věřící i ateistky, všechny. Máma přistoupila ke každé z nás, objela nás, políbila. Jenom nepatrně stuhla, když se najednou, odkud si objevil mengele. Co to tu děláte? Chvíli se mu dívala na boty, načež zvedla oči. Slavíme vánoce. Chvíli se na ní mlčky díval s tvrdým výrazem ve tváři. Stuhli jsme. Ale on zavrtěl hlavou, otočil se na patě a zamířil k východu. Něco si bručel pod nos. Máma svraštila obočí. Měla jsem dojem, jako by ta slova lačně lovila. Zaslechla jsem něco o člověku. Že se na okamžik cítil jako člověk, nebo tak nějak. Nebyla jsem schopná uvěřit, že to řekl. To přece nemohl říct. On ne. Máma na nás pohlédla a zeptala se, zda jsme jeho slova slyšeli i my. Žádná to nepotvrdila. Máma. Alma Máter. Matka živitelka. Živila nás čím mohla. Když nic neměla, krmila nás vlastním klidem a nehasnoucí nadějí myslím na ni při práci na sochách které budou tvořit instalaci z ženských prsů na porodní štubě nemělo nic větší hodnotu než ženský prs plný mléka ženský prs plný mléka znamenal záchranu pro jedno někdy dokonce dvě děti máma nás prosila abychom to zkoušeli přikládali kojence protože to stimuluje mléčné žlázy lidské tělo rádo překvapuje ukazuje že nemůžeme úplně předvídat všechny jeho reakce a skutečně Některým z nás se přece jen mléko tvořilo. Třeba, že jsme byli na pokraji smrti vyčerpáním. Poslouchali jsme ji. Teď ji také poslouchám. Tvořím lidská těla z plastu a vím, že nikdy nebudou tak dokonalá, jako ta vytvořená z organické hmoty. I když vydrží déle. Věc však stroskotává na srdci a krvi, na mysli, reflexech, na lásce, smíchu, pláči. Na tom, co je nejprostší a co se připisuje přírodě na štěrbinách. Nikdy se ze mne nestala skutečná věřící. Myslím, že po smrti někam směřujeme, že to není definitivní konec všeho. Těžko však ten postoj nazvat vírou, zařadit ho do konkrétního náboženského systému. Přesto každý rok slavím Vánoce. Teď v Paříži. Spívám francouzské koledy a popíjím červené víno. Na stůl vždy položím talíř, na který kladu krajíčky tmavého chleba, tence potřeného margarínem. Přes stůl přehodím bílé prostěradlo. Možná je to zvláštní, ale vzpomínka na ty Vánoce je jediný z táborových zážitků, na který myslím jako na hezký. A chci o tuto vzpomínku pečovat. Stále si pamatuju výraz v mámině tváři, když zaslechla lékařova slova. Teprve později jsem pochopila, co znamená Máma chtěla, aby to řekl. Chtěla, aby se mezi námi, nad deskou pokrytou prostěradlem, cítil jako člověk. Je těžké to pochopit. Ona v tom však asi spatřovala jeho záchranu. Máma, teď. Není to dobrá zima. Loňská také nebyla dobrá, ale tahle bude ještě horší. Cítím to v kostech, které bolí, v hlavě, která tak zvláštně těžkne. Zastavili práce v plynových komorách i v krematoriích. Slovo práce zní v tomto kontextu podivně, ale teď mě žádné lepší nenapadá. Práce v komorách a krematoriích jsou tedy zastaveny. A jedno krematorium vyhodilo do vzduchu komando v rámci svého velkého útěku. Je známo, že to dobře nedopadlo. Do bunkru šla také děvčata z Union Verke, která jim pomáhala. Jako by to znamenalo konec toho velkého díla zkázy a smrti. Ale tak tomu vůbec není, protože i chaos vybízí k rozsévání zkázy a zabíjení. Němci panikaří. Stanislava to cítí. Vidí to. Nejsou už tak přesní a metodičtí. Jsou nervózní a frustrovaní. Ve válce se jim už nedaří. Tady jsou všichni nadále odsouzeni k vyhlazení, jenže vyhlazovací akce jsou stále méně organizované a naděje, která se ve vězních znovu probouzí, se může ukázat zhoubná. Stanislava se bojí, že přijde okamžik, kdy táborový personál jednohlasně prohlásí: Teď už je to všechno jedno. Tehdy se totiž přestanou hlídat. Jejich situaci už nic nezlepší ani nezhorší. Přesto se až do konce budou pokoušet zahladit stopy, až nakonec utečou a nechají za sebou jenom smrt. Rodičkám se teď věnuje menší pozornost. Víc matek má na bloku děti, a některé z těch dětí stále žijou. Doposud se říkalo, že je potřeba přežít, abychom mohli ostatním všechno vyprávět, ale v těch slovech se skrývala tichá rezignace. Svoboda a budoucnost se staly mlhavými pojmy, jevy. Jímž člověk odvykl. O přežití a vyprávění svého příběhu se jen teoretizovalo. Teď se mluví o přežití ještě nějakou dobu. Krátkou dobu. Počítanou na týdny, možná dokonce na dny. Protože to skončí. Protože to končí. Skutečně. Je to přece zjevné. Ztrácejí půdu pod nohama a už moc nevědí, co dělat. Musí tedy přijít záchrana. Takové věci jako tenhle tábor netrvají věčně. Osud se konečně obrací. Vždy se obrátí. Stanislava také chová naději. Má však také své konkrétní úkoly. Na bloku je stále spousta těhotných. Stává se, že jídlo nepřinesou v pravidelnou dobu. Různě také probíhá dodávání balíčků od blízkých. Mrzne a sněží. Ale v bloku se netopí. Stanislava cítí, že tato zima sklidí tu nejbohatší žeň. Protože jsou všechny ještě hubenější a slabší než před rokem. Protože válka trvá už i tak dlouho a všichni jsou k smrti vyčerpaní. Jestli se skutečně blíží záchrana, tak ať si trochu pospíší. Bylo by špatné právě teď se jí nedočkat. Je třeba se připravit. Aspoň další Vánoce už jsou za nimi. Podařilo se je nějak oslavit. Loni zdecimoval vězeňkyně v březince tyfus a všechno se odehrávalo v strašlivých kontrastech. Říkalo se, že v Kanadě připravili Vánoce, na nichž byl dokonce makovec. Neviděla to na vlastní oči, ale pamatovala si, co říkali polské lékařky z revíru. Makovec a víno. Jistě z nějakého dobrého transportu. Nebo možná z balíčku poslaného někým odvážnějším, kdo věřil, že se dary dostanou k adresáce. To už ale v táboře nebylo odešla před dvěma dny. Tyfus, jak se ví. Poslali zprávu, ale balíček už byl odeslán. Přece ho nevrátí. Ještě nějakou dobu by mohli jménem zemřelé přebírat zásilky, někdo na tom jistě vydělá. Makovec byl úplně jako na svobodě. Víno jako z jiného světa, dokonce plechovka domácích perníčků. A nad tím v Kanadě plakali. Protože někdo si je sem přece vezl s nadějí, že se budou hodit. Pomůže jim to překonat těžkosti po cestě a později je posílí na místě, kam se dostanou. A skutečně posilují jiné lidi. Ne ty, kteří je balili ve strachu, ale se slovy útěchy na rtech určenými ženě, možná dětem. Personál tábora Loni slavil velmi hlučně. Pilo se, zpívalo, také tancovalo. Ozvěna smíchu a dupotu tancujících nohou se nesla táborem. U Lágeštráse stál vánoční stromek, na němž vysela světýlka. Když se u něj člověk postavil na správném místě, viděl v pozadí u jednoho z baráků hromadu mrtvých těl. Stanislava na chvíli opustila porodní štubu na sedmnáctce, tehdy ještě poměrně novou, a šla ke stromečku. Chtěla aspoň potichu nebo v myšlenkách zaspívat jezulátku koledu. Kolem se ale motaly podnapilé auzé herky z červenalé velitelky bloků, všechny spokojené, uvolněné. Postála tedy jen mlčky pod stromečkem. Neměla moc času. Pacientky ji potřebovaly. Podívala se nahoru na barevná světýlka a zelené, voňavé větvičky. V srdci cítila radost, jako vždycky o Vánocích. Ale ta radost se mísila s hořkostí, že ne všichni dokážou tyto svátky vhodně oslavit. Je přece potřeba vědět, co se stalo v Betlémě, čím to všechno začalo. Je třeba věřit, že celý lidský život má hlubší smysl a směřuje k vyššímu cíli nalézt v sobě znovu dobrou vůli, chtít se odvrátit od zla. Stanislava zašeptala: Bůh se rodí, pekelná moc se děsí. A vydala se na Revír do bloku 24, kde donedávna pracovala průjem a tyfus, lhostejné k vánočním svátkům, stále sklízeli svou ženě. Lékařky Konečná, Tetmajerová a Laněvská pobíhaly kolem nemocných, sami v nepříliš slavnostní náladě. Ženy z Torvachu či Nachtvachu, pflégerky a nemocné, které už se dokázaly udržet na nohou, někde sehnaly lepší šaty a bílou látku na stůl. Jedna z pacientek dostala poštou opravdový maličký stromeček. Nějaká jiná žena svíčky, Pozadí sváteční slavnosti tvořili dvě sedící nemocné, které se snažily potřít vlastní močí, aby se zbavili svrabu a ležící nemocné. Většina nebyla schopna pohybu, chtěli pít, hlavně pít, protože horečka posilovala žízeň, která přehlušovala všechno ostatní. Někdo se pokoušel zpívat koledu a na vedlejší pryčně někdo umíral. Doktorka Konečná přešla přes štubu, jen prohodila, že má trochu léku. Chlapi z mateřského tábora je poslali dnes ráno na voze šajs komanda. Někoho vynesli a položili do sněhu. Kdo si plakal, že přece spolu před chvílí mluvili? Někdo dál tiše zpíval. Polsky. Uprostřed nočního ticha. Stanislava se vrátila na svůj blok. Tam zaspívala stejnou koledu, jen nahlas a jistě. Přidali se k ní další ženy. Některé z nich potom vyprávěly, jak slavívali svátky doma a nahlas předčítali útržky z dopisů od rodiny. Samozřejmě bylo potřeba hledat správný význam mezi řádky, mezi chladnými, neutrálními větami napsanými proto, aby uspokojili a ukolébali cenzuru. Ten správný význam tam však byl. Lidé našli klíč, aby si rozuměli. Přáli si vzájemně zdraví a hodně štěstí, ujišťovali o své lásce. Vzpomínali, čekali, stýskalo se jim. Oni tam, oni tady. Každý změněný, působením osudu zkušenější. Snili o opětovném setkání a zároveň věděli, že nejde navázat v místě, kde se všechno přerušilo. Bude potřeba vztahy utvářet od začátku, možná úplně jinak. Letos se postarala dokonce o bíle prostřený stůl opravdový zázrak. Rozdělila mezi vězeňky němalé chlebíčky, které dokázala připravit z potravin nazbíraných z balíčků. Dělili se o ně jako o hosty. A přišel Jozef. Otevřel ústa, všechny ženy sklonily hlavy a upřeli pohled do podlahy. A on stál. Nic neříkal. Zamířil k východu. A tehdy zaslechla, jak šeptá: Chvíli jsem se cítil jako člověk. Později se svých společnic zeptala: Zda to slyšeli také, ale buď krčili rameny nebo vrtěli hlavami. Ale řekl to: Stanislava si byla jistá. Teď na ta slova pořád myslí, cítí se jimi a chová nepochopitelnou naději, že v tu chvíli došlo v baráku k nějakému zlomu. V hloubi duše ví, že ne že je stále takový, jaký byl dřív, že dělá to, co dělal. A teď se navíc bojí. Musí myslet na budoucnost a jistě nemá v úmyslu se vzdát. Nezvedne ruce v odevzdaném gestu. Nepřizná se ke spáchaným zločinům, nepůjde dobrovolně do vězení ani na smrt. Uteče a ukryje se někde daleko, kde ho nikdo nenajde. Unikne spravedlivému trestu. Ale i tak bude nejdůležitější jeho svědomí to, co cítí. Ať už bude cítit cokoliv, tak ať alespoň chvíli lituje. Právě tomu Stanislava přála. Aby se dostavila lítost. Protože bez lítosti nedojde odpuštění. Stále si pamatovala ty dny, kdy s dcerou přijeli do tábora. Byla noc. Ve vlaku byli namačkaní, vzduch vydýchaný. Všichni hladoví a unavení. Většina vytažená z vězení, zmlácená a nemocná. Byla tu lágr štráse, nějaká bouda. Ráno, plné otazníků, tetování čísel, stříhání vlasů, dřeváky a pruhovaný mundur. Všechno jim se sebrali. A tak Stanislava, třeba že byla unavená a nejistá, co bude dál, rychle otevřela kabelku a vytáhla osvědčení opravňující ji k výkonu profese porodní sestry. Rychle je stočila, aby se vyšlo do dlaně. Jiné východisko neměla. Než si navlékli mundury, nařídili jim svléknout se a odevzdat veškeré oblečení. Držela tedy osvědčení v sevřené pěsti a dívala se na Sylvii, kterou v ločském vězení příšerně zbyly a která si teď mlčky oblékala špinavou košilku se šňůrkami na místo ramínek a na nohy nazula dřeváky. Vyšly na ni dva levé. Později to byla jedna pryčna pro osm osob, špinavá deka, příliš malá, aby se jí mohly přikrýt všechny, vši a hnidy ve švech mundurů. Jako toaleta musel stačit trakař, stojící kousek od bloku. Málo kdo k němu chodil, protože jak se pak po návratu vejít na pryčnu. Dlouhé apely, mistička s vylouhovanými bylinkami, které se daly stěží polknout, ale i tak topily, aby smočili vysušené hrdlo. Vody bylo pořád málo. Když ráno Stanislava rozdělovala černý mazlavý chléb tak, aby ho zbylo trochu i na večer, pomyslela si, že tu vůbec nic není. A oni s tím ničím musí přežít. Od začátku věděla, že tady dostanou nové role. A každá z těchto rolí pobízí člověka k jinému typu chování. Nejprve se stala cugankem, tak je označovali Němci velitelky bloku. Bylo něco neuvěřitelného, že velitelkou jejich bloku byla Polka. A další dlouholeté vězeňkyně. Cugangové měli právo na naivitu nováčka, na nevědomost, na překvapený a nevěřící výraz v obličeji, na zoufalství a dojem, že se dostali do samotného pekla. Cugangům se dalo vysmívat. Mohli jim říkat, že je to teprve začátek, že za týden, dva budou vypadat jinak, budou jinak myslet, mluvit a jednat. Že se změní, protože tady se změní každý. Cugang dostal číslo a přišel o jméno. Když vyvolali Stanislavino nebo Silvíno číslo, nereagovali hned. Až nakonec velitelka bloku zasyčela, co vy královny, ohluchli jste. Naučili se svá čísla. Představovali se číslem. Ze začátku si mysleli, že takhle to přece nejde. Proč všichni poslouchají? Přistupují na to, kývají hlavami, den ode dne jsou pokornější, stahují ocas jako zbytí psy. Později poslouchali i oni. Poslušně si oblékali obnošené, neprané spodní prádlo, které sotva vychladlo a do něhož se vsákly tělesné tekutiny jiných lidí. Poslušně chodili husím pochodem k latrínám a poslouchali, pokud se od někud vynořila nějaká dlouholetá vězeňkyně, že jsou ty latríny možná příšerné, že se možná ucpávají a smrdí, ale dřív nebylo ani to, jenom vyhloubený příkop a nad ním prkno, aby se člověk měl čeho při vykonávání potřeby přidržet. Vystrčili nad ten příkop zadek a když byla některá tak slabá, že se neudržela, spadla do té žumpy a zabořila se do ní. Stanislava si tedy cenila páchnoucí latríny, i když se v ní deno deně odehrávaly dantovské scény. Středem se táhla betonová lavice a v ní dvě řady otvorů. Po obou stranách bloku vedla kanalizační stoka. Budovu otevírali jenom krátce, takže několik tisíc žen mezi sebou přímo bojovalo, aby si zabrali místo a vykonali svou potřebu. Vězeňkyně se schazovaly do páchnoucích děr, strhávaly se z míst a bez rozpaků zabrali někomu místo, ke každému otvoru vedla dlouhá fronta, která jakoby nebrala konce. Křik, pobízení, urážky. V baráku bylo bláto, tedy spíše sračky. Ale bláto znělo líp. Dovolovalo nemyslet na to, v čem ve skutečnosti každý den stojí zabořené až pokotníky. Ty, které trpěly průjmem, žadonili, aby je ostatní pustili. Plakali, až se nakonec vypráznili tam, kde je to popadlo. Dozorkyně přicházela z holí a bezhlavě je byla, když se jí zdálo, že hluk překročil veškeré normy. Stanislava si pomyslela, že tady přece už ani žádné normy nejsou. Rychle poznala, co znamená táborová zuřivost. Všechny dozorkyně, takřka všechny velitelky bloku, Nepromluvili na nikoho normálně, jenom si čeli, vrčeli, štěkali, jako by úplně zapomněli, k čemu slouží lidská řeč. A byli je. Facky byly na denním pořádku a už je ani nepovažovali za bytí. Stanislava se otřásla odporem, cítila se ponížená, když dostala první facku. Neuznávala bytí. Starší vězeňkyně ji ale rychle upozornili, že to nic není. Takovou ránu přes hubu časem ani neucítí přesvědčila se, že to tak skutečně je. A i dnes, kdy je v táboře teoreticky zakázáno heftlingy být, jsou údery do obličeje na denním pořádku. Na první dny v táboře vzpomínala jako na nejhorší, protože tehdy se ještě na starší vězeňkyně dívala jako člověk zvenčí. Když byly v karanténě, objevovaly se někdy u budovy vyhublé postavy s vyboulenýma očima, podivně oblečené do nějakých hadrů, které k sobě nepatřily, Natahovali vyzáblé ruce a žadonili obřečku, které říkali polévka, okaši, v níž plavaly větvičky a křupal písek. Cugangi byly hladové, ale ne tolik, aby to dojedli. Ty kostry, ale za zbytky ruce líbaly a zhltali všechno. Nějaká funkcionářka rychle cugangům vyložila, že to zanedlouho budou dělat také. Že pokud je člověk opravdu, ale opravdu hladový, sní všechno. Stanislava tedy s ostatními procházela karanténou. Učila se jíst táborovou polévku, škrábala si kůži pokousanou od vší a chodila na vízu. Víze. Německy louka. Zdejší louka byla udupaný mlad táhnoucí se mezi ostnatým drátem a bloky. Právě tam Stanislava poprvé uviděla hromadu mrtvých těl u umývárny. Nechtěla se tam dívat, ale pohled se jí k tomu místu stále stáčel. Modlila se. Silvi, pomodli se se mnou, prosila dceru. Modlili se společně. Připojili se i další cugangy. Některé bezmocně zoufalé a vyděšené jak pohledem na těla, tak i davem řeckých židovek, které také vyhnali na vízu. Tím, že ty řekyni pohled na mrtvá těla vůbec nerozrušil, ani se tím směrem nepodívali. Šelo jim hlavně o to, aby jim konečně dovolili si sednout, sléknout si hadry a zbavit je v rámci možností vší. Když se Stanislava s dcerou a několika dalšími polskými vězeňkyněmi modlili za zemřelé, náhle se odnikud objevila vězenkyně se zeleným vinklem. Tady se modlit nesmí, vy kurvy jedny. Raus pro kameny! Stanislava nevěděla, o co jde ale rychle jí vysvětlili, že je potřeba nosit kameny od sauny na cestu. Teprve po chvíli si všimla, že jiné vězeňkyně již obeznámené se situací stačily utéct a vyhnout se v verbunku. Jedna vyprskla bláznivým smíchem, když kápo se stavovala schycených žen zástup na práci. Vždyť se ty kameny sotva odnosily z cesty k sauně. Kápo švihla byčem a vězeňkyně jako napovel umlkla. Šli nosit kameny. Na hlad ženy reagovaly různě. Stanislava ho zpočátku snášela velmi dobře. Už předtím na svobodě se stávalo, že když měla hodně práce, nejedla celé dny. Když byla u pacientky a ta víc než deset hodin rodila v bolestech, trpěla, křičela, hledala podporu a prosila o pomoc, jak měla Stanislava jíst. Také se stávalo, že zapomínala. Protože když jí brzy ráno zavolali k porodu, stihla ve spěchu vypít doušek čaje, podívat se, jestli je na stole všechno připravené pro děti, aby nešly do školy hladové a spěchala za rodičkou. Později měla pocit, že přece jen něco snědla. Nevzpomínala si co, ale určitě aspoň krajíček chleba zhltla. Tady přihlížela tomu, jak některé její společnice poklesají v kolenou, usínají i ve stoje a postupně propadají apatii, kdežto jiné chodí jako rozzlobené vosy, jsou nevrlé, nepříjemné. Nedařilo se vždycky zaměstnat mysl a odvrátit pozornost od hladu. Přicházely chvíle, kdy se člověk sám stal hladem a hlady plakal. V ločských balutech Stanislava nejednou viděla chudáky, Nejednou darovala chléb nebo pár grošů nějakému žebrákovi. Nikdy však neviděla, že by někdo takhle plakal hlady. Obléhali ji, když řekla, že umí německy. A pokud by některá potřebovala, může jim pomoct napsat dopis domů. Hned se na ní snesly prázdné papíry a vězeňkyně obklopili Stanislavu v těsném kroužku. Psala. Měla radost, že může konečně něco udělat, i kdyby jenom tohle. Na ty papíry se toho moc nevešlo. Jsem zdravá, jsem naživu, je mi tu dobře. Velitelka bloku ty papíry později nosila na cenzuru a polovinu jich vracela, protože například v růžku byla skvrnka. Stanislava podala ženě německy psaný dopis a ta se ho dotkla Rty, aby domů poslala Polibek. A slova se v tom místě rozpila. Dopis má být upravený, čistý. Tohle je nakonec řádný německý tábor. Stále myslela na papír, který složila do malého čtverečku a nosila neustále u sebe. Na zázračně zachráněný dokument, osvědčující její profesní oprávnění. Pozorovala jednu z vězeňkyně na bloku. Byla těhotná, její břicho bylo čím dál patrnější a ona sama čím dál vyděšenější. Co se tu děje s těhotnými? Jakmile se naskytla příležitost, zeptala se na to Stanislava, starší vězenkyně. Ta se rozhlédla kolem sebe a stěšila hlas. S židovkou? Nebo nějakou jinou? Tak celkově? Pokud to není židovka, tak teď dítě neutopí. Pokud jde o židovku, tak děti topí v takovém sudu. Dřív topili všechny, ale teď, v poslední době, jenom židovské. Cože? Jak říkám, ano, promiňte. Chápu. Ale ve skutečnosti nechápala. Pomyšlení na sud jí nedopřávalo klidu. Nedovolovalo spát. Nedovolovalo ani jíst, i když jídla i tak bylo pramálo. Jednoho dne z bloku tihotnou ženu odvedli. Říkalo se, že na revír. Stanislava se dozvěděla, že nežidovské děti někdy matkám odeberou a odvezou z tábora se záměrem umístit je do německých rodin. Takový osud potkal právě onu ženu. Dítě ji vzali a jí přikázali vrátit se na blok, kde měla být po skončení karantény zařazena do nějakého komanda a prací si zachránit život. Nevrátila se a život si nezachránila. Vrhla se do drátů. Stanislava tu zprávu vyslechla z bolestí v srdci dva lidé. Zabýval se tu někdo ztrátou dvou lidí. Dálo se s tím něco dělat. Udělat byt jen jednu dobrou věc. Úlohy porodní sestry se ujala, když byla její dcera nemocná. Navštivovala Silvii na revíru, jednou ji tam dokonce přijali jako pacientku. Uzdravila se. Ale Silvia stále trpěla. Měla vysoké horečky, potila se, hubla. Jednoho dne však otevřela do široká oči a lehce se usmála. Mami, ty máš jiné oblečení. Dostala ses na svobodu. A já už jsem určitě umřela. Stanislavě se zachvěla brada, ale rychle se ovládla a vysvětlila, že nikdo neumřel a ona teď nosí šaty a zástěru, protože pracuje na porodní štubě. A od nynějška myslela na svou dceru a na své další dcery. Mezi jedním a druhým porodem se modlila za Sylvii, která trpěla průjmem z hladu, zánětem ucha, hnisala jí levá půlka obličeje a ruce. Tváří opuchla a dívka nemohla otevřít ústa. Všichni proto říkali, že určitě umře hlady. Bylo potřeba odrodit další ženu, Někde sehnat trošku cukru výměnou za jídlo, odrodit další ženu, osladit tím cukrem táborový bylinkový čaj, odrodit další, podávat Sylvii bylinkový čaj s cukrem, odrodit další, dát Sylvii pít bylinky, odrodit... A tak pořád dokola, ve spirále strachu, věčně s nějakou prozbou na rtech, věčně v obavách o něčí život. Pamatovala si, jak sama onemocněla tyfem, a jaký tehdy někdo dával pít bylinky. Jak se trápila, co bude s porodní štubou a s dětmi, které přicházejí na svět. Nejvíce bála, že se objeví další sestry Kláry a Fanny. Proto, jakmile se cítila lépe, prosila, aby ji na nosítkách donesli zpátky na štubu. Musela mít všechno pod kontrolou. A když nemohla vstát, pracovala v leže. Vzpomínala i na chvíli, kdy dostala první dopis od synů z Mauthausen-Guzenu kdy se dozvěděla, že žijou. Od té chvíle byla tedy na několika místech najednou. V Březince, v Mauthausen-Guzenu, v Lodži, ve Varšavě. Byla u dcery, u dcer, u synů v táboře, u třetího syna a manžela. Od nichž neměla zprávy. Věřila, že její rodina přežije. Ona žádné dítě nezabila a její děti také nikdo nezabije. Vrátí se domů a usednou společně ke stolu. Bude na něm chléb a horká polévka. A citera. Někdo na ní zahraje. Máma. Před. Loč. Rybí sulc. To bylo její mistrovské dílo. Sama to přiznávala. Ráda se dívala, jak se její rodina cpe jídly, která připravila. A jak jim na tvářích rozkvétá blažený výraz. Byli si tehdy všichni tak podobní. Jejich radost v sobě neměla nic z mlsoty. Oceňovali chuť. To, že se kvůli ním tolik snažila. Do každého jídla vnášela lásku a každé společné stolování proměňovala v malý svátek. Štědrý den však byl vždycky mimořádný čas. Všichni se museli společně sejít u stolu v šesti. Ona, Bronek a děti. Předtím samozřejmě navštívili její rodiče, ale Stanislava se domnívala, že kromě toho, že zajdou na návštěvu, musí slavit i doma. Proto ochutnala jídla, která připravila její matka a která jí vždy pochválila. Ale potom stála ve dveřích, dívala se na společnost pohrouženou dohovoru a přejížděla po rodině pohledem. Nemusela nic říkat. Hned se jako na povel zvedli a za chvíli leščinští šli domů, aby usedli k další sváteční hostině. Té nejdůležitější. Pobíhala kolem stolu, prostírala na něj talíře a misky, a celý dům se plnil vůněmi. Pak modlitba, přání a mohli se chopit příboru. Takové chvíle ji vždy hřály u srdce. Cítila tak obrovský vděk, až to bolelo. Měla všechno. Dívala se na svého muže. Každým rokem krásnějšího. Až na přibývající vrázky byl stále tím mladým mužem, který jí zasypával okno květinami. Když se na ní díval, vždy se usmíval. Žertovně, koketně. Měla ráda ty chvíle, kdy ji objal v pase a chce kolébal v rytmu nějaké melodie. Když se vzájemně dívali do očí, mohli tak sedět hodiny. Stále mladí, stále zamilovaní. Děti baštili a radostně brebentili, talíře byly brzy prázdné, už mohla přinést makovec. Později se schromáždili u voněvého stromečku, rozdali si skromné dárky a nahlas zpívali koledy. Před půlnocí se tlačili v chodbě, oblékali si kabáty, boty, čepice, načiž se vydali na půlnoční, děti vepředu, ona s bronkem vzadu, opřená o jeho rameno. V kostele celá rodina nahlas zpívala Bůh, že rodi. Nikdo nikdy nevymyslel krásnější větu, která by vyjadřovala absolutně vše. Rodí se Bůh. Jen tolik. Bůh se rodí po každé, když na svět přichází dítě. Právě to si myslela, kdykoliv ji zavolali k porodu. Teď by šla také, kdyby ji zavolali. Měla však radost, že může být na půlnoční s rodinou, že může nahlas zpívat jezulátku. Že může cítit vděčnost. Já s mámou. 30. prosinec. Od štědrého dne uplynulo pět dní. Máma na naší štubě ukryla několik zubožených, vyhladovělých vězeňkyň z jiných bloků. Teď leží na nejvyšších pryčnách a buď se třesou strachy, nebo je jim všechno jedno. Někdy se ozvou, tehdy říkají, že normálně v baráku, když člověk patří k nějakému komandu a den něho ženou na práci... Někdy ani nevědí, který den v týdnu je, jaký je měsíc. Jen zimu si nebylo možné splést, protože všichni najednou víc mrzli, padal sníh a táborový orchestr vycházel hrát ven jenom tehdy, když komanda pochodovala za bránu a když se vracela. To cvičil v baráku. Když bylo teplo, celý den venku. Dokud žila předchozí dirigentka Alma Rosé, dohlížela na to, aby mělo hraní nejvyšší úroveň v některých barácích revíru. Bylo tu hudbu velmi dobře slyšet. Poslouchala ji také děvčata, která pracovala v táboře někde blízko hrajících hudebnic. A někdy se ta hudba nesla jako ozvěna. Člověk se na okamžik ponořil do melodie, zapomněl. Později se některé heftlinky, které se vracely z práce venku, na hudebnice dívali nepřátelsky, že tu hrajou, že si tak chtějí zachránit život, když ušlechtilejší by bylo odmítnout šlechtilejší. Každá by vyměnila bramborové pole za místo v orchestru, jen kdyby uměla hrát. Každý si chtěl koupit čas, jak uměl. Poslouchám o orchestru a zachytím to jméno. Alma Rosé. Neteř Gustava Málera. I ona je tady. Možná táborem musí projít celý svět na které nechybí mléko a která beze slova námitek kojí cizí děti, stále schromažďuje různé informace, jako by se chtěla co nejlépe zorientovat v situaci. Tvrdí, že díky tomu budeme schopni předvídat, co můžeme čekat. Mluví se sice o strachu Němců, o mírnějším zacházení s vězni a konci války. Na druhou stranu se však má dnes v hlavním táboře konat poprava. Zabíjejí tedy dál, Jenže teoreticky podle zákona a po vynesení rozsudku. A přitom se přece ví, že zákon lze v případě potřeby změnit a přizpůsobit něčím potřebám. Dnes zemře Rudolf Frýmel. Před třemi měsíci se pokusil uprchnout z tábora, ale chytili ho a zavřeli do bunkru v bloku číslo dvě. Je to Rakušan, podle všeho komunista, který bojoval ve španělské občanské válce. Dívky o něm vědí hodně, protože v táboře se do nynějška mluví o konkrétní události spojené s jeho osobou. Díky úsilí rodiny vydal Himmler souhlas s tím, aby se Freemel oženil se svou španělskou snoubenkou. Tady, v táboře. Svatba se skutečně konala, španělka, prý velmi krásná, přijela. Po obřadu se novomanželé vydali k táborovému fotografovi. Pořídit památeční fotografie a poté na blok 24, aby tam strávili svatební noc. Frímela tedy na tomhle strašlivém místě potkalo velké, neuvěřitelné štěstí. Proč tím útěkem riskoval? Věděl přece, jaký trest potká ty, kdo utečou. Kde je teď jeho krásná španělka? Ví, že k tomu dojde dnes? Odešel. Stalo se to během večerního apelu. Dovedli ho pod šibenici, bosého, oblečeného do svatební košile, na níž vězenkyně vyšily růže. Na porodní štubu zprávy dorazí pozdě v noci. Někdo říká, že se ta jejich svatební fotografie pořízená v Erkenungsdienst dochovala. Někdo ji má ukrýt a zachránit ji před zničením. Později se jim možná podaří předat rodině. Ama poslouchá náš šepot v naprostém mlčení. Náhle však zvedne hlavu, rozhlédne se kolem sebe a prohlásí, že je potřeba mít naději. Možná, že už je to poslední veřejná poprava na tomhle místě. Pozítří začne nový rok. Kapitola pátá Leden až únor 1945. Botě. Máma, teď. První lednový týden. Prosincová poprava nebyla poslední. Včera oběsili čtyři ženy, které dodali střelný prach vzbouřencům ze Zonderkomanda. Rosa, Ala, Regina a Estera Přišli o život na Šibenici právě teď, když se mluví o tom, že z východu přichází osvobození. Druhý a třetí lednový týden. Nechají je být, nebo je zabijou? Očekávala cokoliv. V blocích Revíru stále pobývali nemocní, hlavně ti, kteří nebyli schopni pohybu. Ty zdravější, kteří se dokázali zvednout, postavit a chvíli se udržet na nohou, vyváděli ven. Evakuace znamenala pochod z tábora. Nepochybně pěšky, neznámo kam. Hádala, že SSmani poženou vězně na západ a umístí je do jiných táborů zřízených na území Německa. Možná mají dojem, že se tam budou cítit bezpečněji, protože budou na vlastním území, ve své zemi. A možná si dokonce myslí, že se to ještě podaří. Když ne zastavit spojence, tak aspoň zničit stopy. Cítila pach kouře, viděla žhnoucí body a kouřící komíny. Tentokrát je to jiný kouř. Hořeli papíry, dokumentace, fotografie, uloupený majetek, který nestihli odvést z tábora. Hořeli důkazy. Vězňové odejdou. Ale jak daleko dojdou ve sněhu, v mraze? Vyhladovělí, vyčerpaní, hubení jako hůlky. Nepřežijou to. Smrtelný konvoj se bude krátit a krátit, až nakonec nezůstane nikdo. Co Němci udělají se všemi těmi těly, která pokryjou polské a německé cesty? Co udělají s nemocnými, kteří nedokážou z tábora odejít? S matkami a dětmi? S ní a se Silvíjí? Řekla, že nepůjde. Očekávala výstřel, ale nepadl. Očekávala ho už tolikrát. Tolikrát se modlila k Bohu, aby přijal její duši, aby jí všechno odpustil, aby dětem pomohl pochopit a přijmout, že se nezachránila, proč stále odmítala a riskovala. Teď také. Pořád ještě čekala, protože v každém okamžiku se mohlo ještě něco stát. Nepůjdu. Jsou tady matky a děti. Zůstanu s nimi. Dokonce se svými dcerami. Pohlédla stranou a setkala se s pohledem své skutečné dcery, té, kterou porodila. Silvia přikývla, což znamenalo, samozřejmě, taky zůstanu. Žádné odsuzování, výčitky, nesouhlas. Zůstanou obě bez ohledu na důsledky. V dalších blocích revíru také zůstávaly dobrovolnice. Ošetřovatelky, lékařky nebo ženy, které neměly nic společného s lékařstvím, ale byly ochotné pomoct. I tak bylo nemocných víc než ošetřovatelů. A k tomu se ještě v barácích na nejvyšších pryčnách skrývaly další vězeňkyně, schopné pochodu, které nechtěly, aby je hnali někam do neznáma. Chtěli zůstat tady, protože tady přece nadejde svoboda. Kromě toho mohou být potřeba. Pomocných rukou není nikdy dost. Věděla, že mezi nemocnými, kteří stále bojují s tyfem a dalšími nemocemi, jsou takoví, kteří mají šanci přežít. I takoví, kteří tu šanci nemají. Už jí došly léky i obvazy, neměla vůbec nic, ani vodu. Ty první tak mohla podporovat, aby neklesaly na duchu, probouzet v nich naději, že už brzy, že se to podaří. Těm druhým dělala na čele znamení kříže. Můžeš odejít, Nejsi sama. Doprovodím tě. Bojovala s pocitem bezmoci, se strachem z neznámého. Personál tábora tu ještě byl. Co chvíli byly slyšet výstřely. Němci prohrávali válku a ztráceli kontrolu nad vším i nad sebou. Zmateně utíkali, zapalovali bloky, slepě zabíjeli. Lidský život pro ně teď neznamenal vůbec nic. Protože už neměli co ztratit. A on? Kde byl? Jozef. Co bude dělat a kam půjde? Vodu. Bolí mě hlava. Tohle už je konec. Hlasy byly nesmělé, slabé, sotva slyšitelné. Byly to nemocné z dalších štu prevíru. Matky s dětmi byly dnes podivně zamlklé. A ještě jedna těhotná žena, neklidná, stváří skřivenou bolestí. Stanislava věděla, že porod začne každou chvíli. Právě teď. Vodu. Polí mě hlava, tohle už je konec. Všechno se to opakovalo jako referén smutné písně. Skutečně nemocný člověk je samá bolest a sny o konci. Sama byla také nemocná. Také ležela na špinavé pryčně, spocená, třásla se, s jazykem přilepeným k patru. Tehdy výdala otce, vždycky na pozadí pouštní krajiny, opáleného a zmoženého vedrem. Nevěděla, zda je to Turkestán, nebo nějaké jiné místo. V pozadí bylo slyšet ruštinu, volání, výstřely a výbuchy, tekla krev, krásné černovlasé ženy s velkýma černýma očima a snědou pokožkou plakaly. Výdala i Rio de Janeiro, cukrovou homoly, palmy, oceán a hory. Tramvaje a automobily na širokých bulvárech, ženy v barevných šatech, muže s pitlikávy na zádech. Sim? Ano. No? Ne. Perdao. Promiňte. Máj. Matka. Krienca. Dítě. Non en permitido. Nesmí. Sempre. Nikdy. Voněla káva. A slaný vítr a také ovoce, jaké nikdy předtím neviděla ani nejedla. Maličké banány, kokosy, drobná červená acerola, kyselá marakuja, sladké zralé mango. Sněla tak a když se probudila, cítila zklamání. I ona třeba, že přijala svůj osud a své utrpení obětovala Bohu za děti a manžela, za rodiče, za přátele, za ty, kteří odcházejí z tohoto světa v hněvu. I ona chtěla zůstat ve svých snech o kávě a mangu, aby se nemusela vrátit na pryčnu, cítit žízeň, bolest hlavy a zimu. Vodu, bolí mě hlava, tohle už je konec, Žena na porodní štubě měla první kontrakce. Někdo přiběhl z mužského tábora, aby oznámil, že Němci zapalují bloky a určitě přijdou i sem. Stanislava se postavila ke kamnům. Bylo potřeba pustit se do práce. Emitka, zrezivělé nůžky, utěrky, které se v posledních dnech ještě podařilo sehnat. Jen byla potřeba voda. Je důležité, aby ji odnikud přinesli. Stanislava přenesla pohled na otevřené dveře a závěje sněhu venku. Esperanza. Naděje. Nestrácet naději. Nikdy. Josef, Herr Hauptsturmführer. Ofenziva z východu, prohraná válka. V podpaží neměl vytetovanou krevní skupinu. Oblékl si uniformu obyčejného SSmana, rozcuchal si vlasy. Zbalil se, vzal si dokumentaci, kterou v posledních letech pečlivě schromažďoval. Měl ji tu nechat. Dovolit, aby se dostala do nepovolaných rukou, nebo hůř, byla zničena. Měl jen tak škrtnout svou těžkou práci, bádání, analýzy, pozorování, vlastní oběť ve prospěch vědy. Němci prohrávají, Němci prohrajou. Přesto nevěřil v úplný konec. Historie se opakuje, všechno se vrací, točí v kruhu. Ty výzkumy se jednou budou ještě hodit. Musí je vzít sebou, ukrýt. Musí se vrátit k četbě dokumentace z tábora, doplnit ji, provést další pozorování, jiná, to je pochopitelné. Ale nemůže to vzdát. Nemůže připustit, že práce, kterou léta vykonával, neměla nikdy smysl. To by bylo jako by ty roky neexistovaly, ale oni přece byli. Byl tu vězeň A 8450. Byl tu pitevní stůl, laboratoř, výzkumy, měření a kapky do očí. Byl tu bohatý a různorodý materiál. Někdo by to mohl pojmout jinak, že tu byli oběti. Lidé přicházeli o život kvůli experimentům, kvůli vědě, ovšem. I tak by se to dalo říct. I to ospravedlňuje jeho konání, snahu zajistit a odvést z tábora všechny důležité dokumenty. Byly tu oběti. A oběť ve prospěch vědy přece nemůže přijít v več. Nenechá se chytit, odsoudit, přinutit, aby řekl: Udělal jsem chybu. Jednal jsem špatně, omlouvám se. Neudělal chybu, nejednal špatně, neomluví se. Měl svůj cíl. Věřil ve svou práci, která přece měla hlubší smysl. Věřil v rasovou čistotu a nadřazenost, v to, že právě tady spočívá šance pro svět, pro celé lidstvo, že jen tudy vede cesta k dokonalosti. Důležité byly důkazy. Něco, co bude možné předložit dalším generacím, ne současným, náchylným k pochybnostem, otevřeným samostatnému, nikým neutvářenému myšlení, ale právě těm dalším nedotčeným, těm, které jsou od mládí patřičně formovány a vedeny. Jozef tedy myslel na budoucnost. Vždycky. Na tajemství genetiky, na dědičnost hodnotných vlastností a eliminování vad. Na stále dokonalejší lidi. V jeho počínání bylo víc smyslu, víc uvážlivého plánování, než v tom, co dělala porodní sestra. Ona chránila život. Zachraňovala člověka bez ohledu na okolnosti. Zachytila ho do vlastních rukou a poté předhodila světu. Krutému světu, špinavému a nedokonalému. A proč? On bral vždycky v úvahu celek. Chtěl budoucnost. V níž se budou mít všichni lépe. A dobro celku. Si někdy žádá obětování jednotlivců. Tak tomu přece bylo vždy. Jozef pouze naplňoval svou dějinou předurčenost. Když utíkal z tábora, neohlížel se za sebe. Třeba, že to místo považoval za důležité. Pomyslel si, že nikdy nezapomene na roky, které tu strávil. Spolu s ostatními lékaři, se schromážděnou dokumentací v podpaží, se vydal na cestu do Gross Rosenu. Padal jemný sníh. Půdu se vřel 18-stupňový mráz. Přicházeli rusové. Země duněla. Ubíhal první měsíc nového roku a objevily se jasné symptomy, že už jde o skutečný závěr. V uších mu zněla jedna z oblíbených melodií. Radostná, jež probouzí víru v zítřky. Dvořákova humoreska. My, já, s mámou. Leden. Padl rozkaz máme se dostavit do transportu. Němci nařizují vězňům opustit tábor, vydat se neznámo kam, jít, jet. Těžko říct. Většina z nás na to nemá sílu. Je tu spousta žen, které se ani na chvíli neudrží na nohou. Ostatně jak jít? Je leden, zima. A my máme jen ty hadry s dírami po krysých zubech. My s dětmi, které každý den vytrháváme smrti z rukou. Ještě aspoň chviličku, ještě minutu, my s kostmi, které nám trčí pod kůží, s koleny, která na vyhublých stehnech a lítkách, vypadají velká jako hlávky zelí. My s dětmi, s těmi dětmi, které chtějí jíst. Především my s těmi dětmi, my zoufalé, my vyděšené, my šílené beznadějí a strachem matek, my vyčerpané porodem a hladověním, my matky. Máme jít. Nepůjdeme. Máma říká, že ne a basta má průpravu v nevykonávání rozkazů. Jsou tu matky a děti, nemocné. Zůstanu tady, prohlásí rozhodně. Asi už si zvykla na ten strach, že ji někdo konečně potrestá za neposlušnost. Ale znovu se nic nestane. Máma skrývá na porodní štubě spoustu dalších vězeňkyň, které se choulí v koutech, pod dekami, nehybně leží na nejvyšších pryčnách. Němci zuří, ještě pořád jsou schopní vtrhnout dovnitř a provést prohlídku. Cítím nesnesitelnou bolest v podbřišku a vím, že je to z nervu. Silvia, máme na dcera, My pohledem naznačí, abych se nedívala na pryčny, na nich se skrývají ženy z dalších bloků. Jsem mizerný spiklanec. Odvrátím se stranou, vezmu do náruče dcerku, předstírám, že jsem nemocnější, než jsem. Ve skutečnosti mě netrápí nic než hlad, únava a strach. Všechny jsme nemocné hlady, únavou a strachem. Konečně odejdou. Po chvíli také Sylvia vyběhne před barák, chce vidět, jak to všechno vypadá zvenku. Máma je jako roztržená na půl. Dívá se za Silví a prosí ji, aby dávala pozor, ale jít s ní nemůže, protože jedna z žen na naší štubě právě rodí. Evakuace, neevakuace, příroda má své zákony. Němci utíkají, ženou před sebou zbídačené vězně, svědky svých zločinů a do světa, do krajiny. Ještě ne úplně po bitvě se tlačí nový život. Je slyšet výstřely. Silvia se vrátí a zavře za sebou dveře. Řekne, že jeden z Němců střílí do věznů, kteří se pokoušejí vyběhnout, utéct. Silvi, ty už nikam nechoď, řekne máma která se zároveň soustředí na pomoc rodičce. Jak nikam nechoď. Musím od někud přinést vodu a něco k jídlu. Teď nám nikdo nedonese ani tu travnatou polívku. Máma nic neříká. Jen zbledne a zkousne rty. I těmi zkousnutými rty vychází modlitba. Všechny o tom víme. Vím také, že v mámině volání, v jejím vyzývání Matky Boží, je tentokrát co si výrazně tragičtějšího než dříve. Výstřely utichají, rodička křičí. Silvia znovu vyklouzne z baráku. Vrací se s kýblem, ve kterém je zmrzlý sníh. Jde s ním do jedné z štuby. Zvednu se z pryčny, požádám jednu z vězeňkyň, které se skrývají u nás na štubě, aby mi pohlídala dítě. Právě usnulo. Utíkám za Silvií a pomůžu jí rozpustit sníh a pak převaříme vodu, kterou tak získáme část odlejeme na pití a ve zbytku svaříme zbyteček starých sucharů na jakousi kaši. Zájemně se díváme do očí. Tohle je ten okamžik, kdy musí přijít pomoc. Dele už to nevydržíme. Rodička křičí, máma je u ní. V dálce někdo volá, že hoří, že hoří baráky Kanady. Vyskočíme a vyběhneme ze štuby. Opravdu. Nebe zahalují šedivá mračna. Je cítit kouř, teplota stoupá. Vracíme se do baráku. Rodička křičí, máma se modlí, rodička křičí. Máma říká, že všechno bude dobré, že se odsud nehne na krok, dohlédne na každičkou maličkost, zachytí to dítě, přestřihne a podváže pupeční šňůru, omije je vodou ze sněhu, zaopatří matku, obejme ji a dostane ji odsud, i kdyby ji měla odnést na zádech. Teprve teď to vidím. Strach v očích rodící ženy. Je jiný než všechno, co jsem tu dosud viděla. Spojují se v něm všechny ostatní strachy a vytváří nesnesitelnou kombinaci. Já jsem se bála smrti a krys. Ona se bojí, že teď, když má porodit dítě, zůstane úplně sama. Ale nezůstane. Máma mluví pravdu. Neodejde. Nevím, co k tomu porodu připravit. Člověk váhá, když má tak málo vody a musel napřed rozpustit sníh, aby ji získal. Zabýváme se tedy hadry. Část žen vyběhne z baráku a vynáší děti. Bojíme se, že se oheň dostane až k nám. Především děti je potřeba zachránit. To o ně se tu každý den hrála ta vražedná hra. Zůstanou jen silnější vězeňkyně, ty, které mohou chodit a dokážou něco udržet v rukou. Rodička křičí. Máma se modlí, ale chce jí stlačí břicho. Baráky Kanady hoří. Ženin křik je stále pronikavější. Už to bude, hned. Přiběhneme k ní, pomáháme mámě, šeptáme slova, která stejně nikdo neslyší a která teď už nemohou mít žádný význam. Žena rodí. Vidím krev a mámu, která v náručí drží něco malého a zakrváceného. Vykřikuje tu svou modlitbu, zoufale téměř vyčítavě. Pleská dítě dozad a dýchá na ně. Pleská a dýchá. Konečně slyšíme pláč. Ozve se ve chvíli, kdy všechny umlkáme. Máma se pokřižuje, pečlivě dítě ovine nějakými hadry, klekne si k ženě, která stěžka oddechuje a dívá se někam před sebe. Vybíhám ven. Nechci se dívat jen tak před sebe. Chci se dívat na nebe. Chci mít před sebou otevřený, ničím neohraničený prostor. Mračna dýmu nad hořící Kanadou se na okamžik rozptýlí a já je konečně vidím. Té noci je nebe krásné. Plné hvězd. Únor. Porodní štubu převzal Červený kříž. Matky a děti převezli na bezpečné místo a zahrnuli péči. Máma neodešla, dokud se neujistila, že jsme všechny v pořádku. Rozhodla jsem se opustit tábor spolu s ní. Ještě jsem slabá, ale moje dcera dostala mléko. Spí a jí a každým dnem sílí. Hlasitěji pláče a pokoškají růžový. I já nabírám sil, když se na ní dívám. A cítím, že to místo musím nechat za sebou, i když si vůbec nejsem jistá, zda to bude vůbec někdy možné. Tábor v nás zůstane. Zůstane v našich dětech, bude plynout jejich krví. Je však potřeba odejít. Je třeba vynaložit úsilí a pokusit se žít venku. Jinak, co by nám zůstalo? Máma souhlasí, řekne, že půjdeme spolu. Do osvětí na nádraží a potom pojedeme do Krakova. Do zařízení pro péči o vězně podléhající ústřednímu výboru sociální péče. RGO. Tam nám vydají nějaké osvědčení. Později, až se obnoví komunikace, se s dcerou vrátí do loďe, protože tam je její domov. Tam se vrátí celá její rodina. O tom není pochyb. Neví sice, kde teď budou bydlet a jak město vypadá, ale vrátit se musí. Chvíli se na mámu dívám beze slova. Vím, že mi nemůže nic nabídnout, protože stejně jako já nic nemá. Nepozve mě k sobě domů na oběd, nerozestele mi peřiny, abych se konečně pořádně vyspala. Nedá mi čisté a teplé oblečení. Vrátí se tam, kde začne znovu, jako my všichni. Nemá nic, ale přesto mi chce něco dát. Naději, přátelství, rámě, kterého se můžu zachytit, polibek na čelo, jako bych skutečně byla její dcera. Zavrtím hlavou. Děkuju. Jedno slovo nestačí, ale když se podíváme na naši nedávnou minulost, když se podíváme na to, co necháváme za sebou, těžko říct víc. Ona je naše matka. Teď ji tak neoslovím, ale přesto to ví. Kráčíme dopředu. Máma a Silvia se ohlédnou, aby se ještě jednou podívali na tábor. My, já, bez mámy. Moje první výstava v Paříži. Rok 1953. Je mi 38 let. Mám na sobě dlouhé černé šaty, Vlasy hladce zčesané dozadu, nalíčené řasy, arty, boty na nízkém podpatku. Po válce už jsem neuměla chodit na vysokých podpatcích, přestože jsem se to chtěla znovu naučit. Kdykoliv jsem však po takových botách sáhla, pokaždé mě napadlo, že v nich nedokážu utíkat. A co když budu muset před někým utíkat? To, co se odehrává v hlavě, je silnější než veškeré racionální argumenty. Vzdoru je to autosugesci. Boty mám tedy na nízkých podpadcích. Někdo mi nabídne šampaňské, někdo, koho bych jistě měla nazývat přítelem. Odmítnu. Jsem nervózní. Dnes mám v úmyslu vnímat všechno s plným vědomím. Samozřejmě se bojím kritiky. Toho, že někdo odbyde mou namáhavou práci jednou větou a blazeovaným výrazem. A co mu řeknu? Že jsem byla v táboře? že je to máma a děvčata všude, i když na první pohled nejsou vidět, že ničemu nerozumí. Tomu neřeknu, pochopitelně. Budu mlčky trpět, v tom už mám praxi. Stydím se mluvit na hlas o tom, že trpím. Dívám se na své dvě sochy umístěné mezi ostatními. Závidím jiným tvůrcům jejich dovednosti, talent, jejich svobodu, Máma by to vůbec neschvalovala. Řekla by, že závist je něco, co nás ničí, co by k nám nemělo proniknout. V každém je potřeba vidět člověka. To by řekla. Na první místo stavět Boha, pak člověka a až potom všechno ostatní. Snažím se proto nemyslet na ostatní sochaře a jejich díla. Myslím na podobu mámy, kterou jsem nalezla v kameni. První socha představuje matku, kojící své dítě. Obě figury jsem vytesala z jednoho bloku mramoru. Jsou hladké, štíhlé, spojené v něžném obětí, v přirozené symbióze, uložené odvěkými zákony. Alma Mater, matka živitelka. Druhá socha představuje anděla. Jejím nevysoká žena v prostých šatech, která před sebe natahuje ruce v gestu obětování nebo také přijímání čehosi. Vím, že to nejsou ty ruce, Nikdy jsem pro ně nenašla příslušný tvar. Anděl je odlitý z bronzu. Chtěla jsem, aby jeho silou byla prostota. Žádná nabubřelá forma, žádná hra na city a snaha vynutit si emoce. Máma se také nesnažila vynucovat emoce. Všechno pro ní bylo přirozené. I hrdinství. Jistě proto o ní teď není vůbec slyšet. Neukazuje se. Neupomíná se o pocty, o ocenění ale někde tam je. Stále na ní čekám. Ten večer v galerii, oblečená do černých šatů, myslím právě na mámu. Nejsem sama. Ta myšlenka mě povzbuzuje. Znovu odmítnu šampaňské a procházím se po sále. Ostatní sochaři stojí spolu ve skupince u jedné ze stěn. Združují se. Volají na mne. Usmívám se a řeknu, že hned přijdu. A pak pomalu zamířím ke svým sochám, které mě přitahují jako magnet. O dost silněji než živí lidé. Před matkou živitelkou někdo stojí. Hubený, schrbený člověk s odrostlými, trochu mastnými vlasy. Jdu ještě pomaleji, vleču se, nohy mi těžknou. Konečně stanu metr od něj. Otočí se. Chtěla bych spatřit Adamovu tvář, ale není to on. Usmívá se na mě cizí muž, v jeho tváři však zaznamenám něco známého. Už vím, že jde o společné zkušenosti. Muž ukáže na mé sochy. Osvětím? Zeptá se. Ano. I hned odpovím. A vy? Osvětím Monovic, Mauthausen, Buchenwald. Chápu. Někoho jsem v Monovic ztratila. Jednoho dne se neprobudil, pravděpodobně musel halo srdce. Hodně jich to nevydrželo. Často i ti, kteří se zdáli silní. Mluví o tom, že žil s myšlenkou na konec války. Všichni rok co rok opakovali, že Němci konečně prohrajou. Už to nebude dlouho trvat. Je tedy potřeba vydržet v táboře a potom se dostat na svobodu. Najít rodinu, znovu si vybudovat život. V Monovic pracoval do úmoru. A když už si myslel, že to nevydrží, přišel leden 45. roku. Vězně vyvedli z tábora a pěšky je evakuovali do Gliwic a pak vlakem do Mauthausenu a Buchenwaldu. Svobody se dočkal právě v Buchenwaldu. Zapojil jsem se ještě do povstání. Těsně před příchodem Američanů jsme se vzbouřili. Obsadili jsme nejdůležitější stanoviště v táboře. Měli jsme dokonce i zbraně. Nevím odkud. Mě ji jenom dali do ruky. Zal jsem si ji. Sotva jsem ji unesl. Ale jak bych ji mohl odmítnout? dostal jsem možnost zamířit na SSáka. Žádného jsem nezabil, ale mířil jsem na ně. A víte co? Líbil se mi ten pocit. Líbil se mi strach v jeho očích a to, že jsem měl nad ním převahu. A ještě to, že on nevěřil věcem, které se mu děli před očima. Po celé roky šlo všechno dobře, zabíjelo se, kradlo, bylo a nikdo nic neříkal. Nikdo si nemyslel, že za to jednou budou muset zaplatit a dobré časy skončí. Že to jejich přesvědčení o rase nad lidí a pod lidí bylo zvrácené a jiným se nezamlouvalo. Chopil jsem se tedy zbraně? Ano, chopil. Byl tam jeden chlapík z Bydhošti. Gvidon se jmenoval. Radioamatér. Sestavil radiostanici. Jak? To nevím. Ale tou radiostanicí se podařilo zavolat Američany. A byl konec. A byl konec. A potom začátek, tak odlišný od představ o svobodě. První se zhroutily iluze, že to lze všechno nechat za sebou. Povídáme si. Stojíme proti sobě v elegantní galerii, kde krásně oblečené ženy a muži v oblecích diskutují o hodnotě umění. Dívám se na sklenky v rukou. A složitě sepnuté vlasy a naleštěné lakýrky a kabelky na tenkých řemíncích. Jsem uprostřed všech těch lidí a zároveň tak daleko. Muž se jmenuje Jan. Ptám se ho, jestli se mnou půjde zítra na kávu. Dříve jsem ho neznala. A tak jsem poznávala člověka, jímž se stal po táboře. Pomáhal mi v dílně a maloval. I když to nikdy předtím nedělal. Jeho obrazy byly dobré, Měli v sobě neklid, ale tím také probouzeli strach. Neprodávali se dobře, věděla jsem ale, že je to pro něj forma terapie. Nebyli jsme bohatí, ale peníze nám stačily. Válka mě už naučila, že není potřeba nic zhromadit, že je nejlepší investovat do sebe sama, do svých dovedností, vzdělání, do své hodnoty, protože to člověku nemůže nikdo vzít. Ke zničení domu stačí bomba tank nebo patřičně poupravený zákon. A celoživotní úspěch zmizí. Možná je skutečně potřeba nosit domov v sobě. Máma nebyla zámožná. A přesto byla v duchovním smyslu nejbohatší z nás všech. Určitě z toho vyplýval její klid, její vyrovnanost a neschopnost cítit nenávist. Neotravovala sebe samou myšlenkami, že všechno ztratila. Že její úsilí přišlo v níveč. Protože její úsilí v táboře se přece zúročilo. Měla jsem dojem, jako by se právě na tuto roli připravovala celé roky předtím. Jan mi vyprávěl o svém táboře. Tak tomu říkám. Každý má v sobě tam uvnitř svůj obraz tábora. Podělila jsem se s ním o tu úvahu, a on odvětil, že bych měla schromáždit takových obrazů víc. Tehdy jsem ho neposlechla. Soustředila jsem se na náš společný život. Věděla jsem, že se trápí, že je nemocný. Věděla jsem, že jsou to plíce. Ovládli mou tvorbu. Hledala jsem tvar pro plíce, tvary pro nemoci plic. Snažila jsem se neobviňovat svět, osud, že nás znovu zkouší. Snažila jsem se odhadnout, jak by se zachovala máma. Snažila jsem se tedy nechovat v duši zášť, že Jan umírá kvůli táboru. Představovala jsem si jeho plíce, obtočené ostnatým drátem, a zároveň jsem viděla, jak málo je to originální, jak je to zjevné. Vzpomněla jsem si na sněhovou královnu a střípek zrcadla zlého čaroděje, který zmrazí srdce. Jan řekl, že nestačil pocítit chlad, že jen truchlil a miloval a hledal rodinu, kterou nikdy nezískal zpět. Ženu, která zemřela na pavěku, dceru, která nepřežila tábor a syna, který působil v podzemní organizaci a jednoho dne zmizel pod sutinami rozbombardovaného domu. Pravda. Začali jsme znovu. Ale znovu vždycky neznamená nepopsaný list. Nelze nás vyčistit. Jsme zbrázděni rýhami, uvnitř pokroucení, plni žalu a hněvu, poznamenaní paměti. Bojujeme se vzpomínkami i sami se sebou. Máma by řekla, že je prostě potřeba odpustit. Jan opakoval, že je na mě tolik hrdý. Znal o mě pravdu ještě dřív, než se mi poznala sama. Můj milovaný, vyhublý, schrbený stařeček. Díky němu sbírám vyprávění, obrazy tábora. Povídám si s lidmi. Pokouším se vytvořit panoráma místa, jehož fragmenty jsem poznala, a zároveň vím, že se mi to nikdy nepodaří. Jan zemřel před osmi lety. Několik dní po patnáctých narozeninách mé a možná naší dcery. Máma po loč. Celý obraz už nebylo možné obnovit. Už se nevrátila ona atmosféra, pocit blaženosti, který nikdy nepomíjel, ani přesnával povinností čas od času objevující se rodinné problémy, finanční obtíže, nemoci. Ani přes měnící se politickou situaci, která, třeba že to bylo důležité, ještě nezasahovala do jejich soukromého života. Blaženost, jejímž zdrojem byla existence druhého člověka. Bylo to teď jiné. I když se rodina vrátila domů téměř kompletní, znovu přicházeli hosté, příbuzní, přátelé, ti, kdo potřebovali poradit s různými problémy. Znovu každému mlčky naslouchala až do posledního slova a teprve potom promluvila. Znovu zpívala, i když se stále méně věnovala ručním pracím. Bolela jí ruka, někdy tolik, že vůbec nemohla hýbat prsty. Zestárla, jako všichni. Cítila na ramenou tíhu prožitých let, ale nejvíc těch osvětímských z tábora. Děti studovaly. Ještě byl naživu její otec, člověk, kterého kdysi vyslala carská armáda do Turkestánu. Všichni mu říkali dědoušek. Byla tu loď, ale nějaká jiná, zejména baluty. Tu a tam vyrůstaly panelové domy a malé domky, které nesrovnaly se zemí čas a válka, vypadaly vedle nich nenápadně, skromně a chudě. Už tu nebyly tkalcovské dílny, neozývaly se hovory jidiš, nebyly tady židé. Na její dveře neklepaly židovské ženy, které k ní zašly, aby si chvilku popovídali o módě. Už s rodinou nechodila na židovské oslavy a když byla nemocná, rabín za ní neposlal delegaci žen a neujišťoval ji, že se za ní bude modlit. Po válce však rabína jednou potkala. Jednou, jedinkrát. Rozplakal se, když ji uviděl. Něco v tom městě, do kterého se vrátila jako porodní sestra z Březinky, chybělo. Nebyl tu ani její manžel. Věděla, že prázdno po něm se nikdy nezaplní. Když se vracela domů, z celého srdce věřila v opětovné setkání. Tolikrát si ho představovala. Bronka před domem. Bronka, jak jde po ulici, bronka ve dveřích, štíhlého a vysokého, stváří na níž by hledala nové vrázky. Jak se domnívala, připojil se k povstání a tam, na Gřibovském náměstí, ho zranila střepina. Ujal se ho lékař, operoval ho, i když neměl naději na záchranu pacienta. Bronek věděl, že umírá a že se to děje daleko od jeho blízkých. Požádal alespoň nějakou ženu, aby předala rodině zprávu. Jeho poslední slova. Poslední rozloučení. Lékař, který Bronka operoval, měl manželku a ta se dostala do Březinky, kde se ocitla v Stanislavině péči. Tehdy ještě nevěděla, že se jejich muži mezi sutinami hořící Varšavy u provizorního operačního stolu zbroceného krví také se známili. Neexistují náhody. V životě, Prostě neexistují náhody. V myšlenkách se vracela k děvčatům z povstání, která se z barikát dostala do tábora. K jejich hasnoucí naději na vítězství v boji, do něhož se přece před chvíli pustili s takovou chutí a s takovou energií. K jejich vzpomínkám spojeným s umírajícím městem. I když si domyslela, že tam byl i Bronek, nevěřila, že zahyne hledala jeho tvář v rysech svých dětí, v jejich očích a úsměvech. Hledala jeho hlas v hlasech svých synů. Prohlížela si fotografie, na nichž byly stále tak mladí, až konečně našla tu jednu, konkrétní. Ona ve světlých šatech, děti v námořnických oblečcích, Sylvia s velkou mašlí ve vlasech, Bronek v tmavém obleku s kravatou. Stále si pamatovala, jak nahřívala kulmu, jak si zvlnila vlasy nad uchem. Stále slyšela šelestění svých šatů, když urovnávala dětem oblečení a manželovi vázala kravatu. Nikdy se to nenaučil. Určitě si nevzal kravatu ani jednou od chvíle, kdy je zatkli. Ostatně, proč by si ji měl brát? Někdy ji připadalo, jako by muž seděl u stolu a četl noviny. Někdy jako by zpíval, nebo říkal, Jestli s tím nebudete souhlasit, přijdu umřít na váš práh. Pamatovala si barvy květin, jimiž zasypával její okno. Říká se, že neexistuje dokonalá láska, ale Stanislava měla vždy za to, že přece jen existuje. Že se to přece jen někdy stává. Bronek odešel. Nemohla se ani utěšovat myšlenkou, že se ztratil, že se o jeho osudu nic neví. A proto bude čekat, bude stát u okna, vyhlížet, hledat až do úplného konce. Ona znala pravdu. Jela se synem a cerou na exumaci ostatků, viděla mrtvé tělo svého manžela. Prožili si to všichni, všichni tři. Ale Stanislava měla poprvé pocit, jako by se jí na hlavu zřítil celý svět. Tak zdrcená se necítila ani ve vězení Gestapa, ani v táboře až tento okamžik jí vzal veškerou naději. Syn šeptal, neplač. Nešlo o to, aby neplakala. Ale o to, aby jí ukázal, že není sama, že sice neví, jak jí utěšit, ale že se vždycky bude mít o koho opřít, komu podat ruku. Snažila se napřímit, rozloučit se s manželem důstojně, jako silná, mladá, zdravá dívka, kterou poznal před mnoha lety. Kdykoliv však stáhla lopatky a hrdě pozvedla hlavu, trhla jí křeč. Nešlo to tak. Nešlo to s hrdostí a vzpřímenými zády. Ten druhý postoj, v pase ohnutá silueta, byla vhodnější, měla v sobě víc pravdy. Jedno věděla. Musela se vrátit k práci. K ženám, které čekali děti a které potřebovali přítelkyni. Musela být s nimi, chodit s nimi, dýchat s nimi, Potit se s nimi a zpívat s nimi. Říkat jim, že to dokážou, protože to každá žena dokáže. Je jen potřeba věřit a naslouchat svému tělu. Myslet na dítě, které si razí cestu na tento svět. A doufat, že na tom světě bude stát za to žít. My, já, bez mámy. Ještě před odjezdem do Paříže jsem se během jednoho ze studentských výjezdů do Krakova seznámila s Alfredem Vojčickým, dramaturgem divadla Julia Slovackého. Procházela jsem se bez konkrétního cíle kolem Sukěnic a musela jsem vypadat dost podivně, protože se ke mně v jedné chvíli připojil a začal je obcházet spolu se mnou. Psal se rok 1947. Dceru jsem nechala u sousedky ve Varšavě. Nevěděla jsem, zda mám vůbec chuť s ním mluvit, protože svítilo slunce, bylo teplo, oblékla jsem si lehké šaty, mohla jsem se jen tak procházet. V ruce jsem svírala papírovou tašku a v ní krakovské obvařánky. Bylo mi dobře. Nepocítila jsem to přirozeně, spíše jsem si to musela vysvětlit, že tomu tak je. Přijala jsem pozitivní emoce a přizpůsobila jsem se jim. Opakovala jsem si, že můžu. Vojčický se tedy procházel se mnou z prvou mlečky. později trousil neutrální poznámky o počasí. Pustili jsme se do rozhovoru a opravdu nevím, jak se to stalo, ale začali jsme mluvit o táboře. Měl tetování. 39 247. Zahlédla jsem ho, když si povytáhl ruká v košile, aby se poškrabal. Mluvit o táboře pro nás vůbec nebylo prosté a ani bez problémů, Spíš jsme o tom mluvit neuměli. Ale Alfred se zmínil o své práci v jednom komandu a já jsem se začala vyptávat. Zmínila jsem se o fotografiích, které jsem měla vykopat u zdi jednoho z baráků. Možná byl svědkem okamžiku, kdy je dělali? Vyprávěl mi o práci na bloku číslo 26 v Erkenungsdienst. Chtěla jsem, aby mi popsal technické detaily a tak mluvil o půlmetrovém podélném pódiu, k němuž byl připevněn stativ a fotoaparát se spouští. Všechno bylo speciálně přizpůsobeno k pořizování policejních snímků ve třech záběrech, které jsem tak dobře znala. Na konci pódia byla otočná židle, kterou otáčeli pomocí páky u stativu. Děvčata říkala něco o nějaké pružině, která měla vězně schazovat ze židle. Prohodila jsem. Zavrtěl hlavou. Šlo jim asi o tom, že se tou pákou dala židle rychle otočit. Pak člověk skutečně spadl. Mluvil o tom věcně, klidně, ale pořád vrtěl hlavou, což si spíš neuvědomoval. Nevěřícně, bez porozumění a souhlasu. Hlavním fotografem byl Wilhelm Brase pokračoval. Používal německé příjmení. Jeho dědeček a otec byli rakušané, ale matka byla polka. On se také považoval za Poláka. Přitom mohl podepsat papír, že je Němec a k táboru by se ani nepřiblížil. Nepodepsal. Seděl tam od 40. roku, skvělý chlap, schopný, dělal dobré fotografie. Dokonce se strojil objektiv z plusového brýlového skla s ohniskovou vzdáleností 50 cm přizpůsobenou profesionálnímu fotoaparátu Zeiss. Protože Víš, ten měl objektiv s jasem 1,5, který zobrazoval moc ostře. Na portrétní fotografie byl mizerný. Braseho objektiv měl měkčí záběr. Nebylo už potřeba tolik retušovat. Mluvit o technických detailech mu asi přinášelo jistou úlevu. Poslouchala jsem tedy dál o třech temných komorách, jedné na vyvolávání negativů, druhé na rozmnožování snímků a další na jejich zvětšování o nějakém malíři, který retušoval, ale také kreslil karikatury, včetně těch, které zobrazovaly práci v Erkenungsdienst. A nakonec mluvil o tom, co pro něj bylo nejtěžší. Poslouchat. Poslouchat o táboře. Dozvěděl se například, že Brase fotografoval tetování na zádech jednoho vězně, které představovalo ráj. Rozsáhlé tetování, krásné, dělal to skutečný umělec. Vězeň byl lodním topičem. Tetování nařídil vyfotografovat Lagerarzt Friedrich Entres. Později Brase viděl kůži s tím tetováním rozloženou na stole v zadní části krematoria. Připravenou k vydělání. Lagerarzt si do ní chtěl nechat svázat knihu. I já jsem poslouchala o táboře. Pořád jsme tam byli. Oba. A přitom jsme to místo pořád neznali. Pro Alfreda se ukázalo nejtěžší poslouchat o březince. O ženách... O podmínkách, ve kterých žili. Brase se přiznával, že dobře zinky, nejezdí rád fotit. Nemůže se dívat, nemůže fotografovat. Nemůže myslet na ženy žijící v barácích bez světla a vody, jak se mačkají po osmi na pryčnách, hladové a otrhané. Přiznával, že on se má v táboře lépe. Má štěstí a váží si toho. Je vězněm s funkcí a hodně toho ví. A tak si na něj nakonec Němci něco nachystají ale prozatím neumírá hlady, na nemoci a vyčerpání. Vojčického jsem viděla jen jednou, ale setkání s ním pokládám za jedno z nejdůležitějších ve svém životě. Připojím jeho příběh k ostatním, které mi Janek doporučil sbírat. Mám už značně rozsáhlou mozaiku. Vím, že nikdy nesetřu rýhy mezi jednotlivými dílky. Navždy budeme vyhlížet ze štěrbin. Dojem dočasnosti. Nikdy jsem se od něj neoprostila. Po táboře jsem se každý den probouzela a usínala s pocitem, že sice něco je, ale už za chvíli to být nemusí. Všímám si křehkosti skutečnosti kolem sebe, chybějící pevné půdy, po níž bych mohla s jistotou kráčet dopředu, aniž bych se musela dívat pod nohy. Svět je v každém okamžiku připraven se znovu zhroutit a lidé zase zapomenout, že byli katy, oběťmi nebo něčím mezi tím. Každý den se objevují nové věci, o niž chceme nebo bychom měli bojovat. To se nikdy nezmění. Pocit jistoty mi teď připadá směšný a neskutečný. Ale přitom vím, že vědomí dočasnosti a křehkosti všeho, co známe a co se nám zdá, že vlastníme, Vede k vychýlení z rovnováhy a posílení vnitřního strachu. Ten strach mě nikdy neopouští. Každý den se bojím špatných věcí, které se mohou stát, a neznám slovo nepravděpodobné. Kdyby mi před válkou někdo řekl, že vzniknou koncentrační tábory, považovala bych to za nepravděpodobné, protože jsem si takové tábory nedokázala představit. Nikdo to neuměl a nikdo by tomu nevěřil. Tábory ukázaly, že neexistují nemožné věci, a že člověk dokáže překročit všechny meze. Proto neexistuje nepravděpodobné. Probouzím se s myšlenkou, že se stane něco špatného a vím, že se to může stát. Strach o dceru tkví hluboko ve mně, je prvotní, neovladatelný. Pouze když jsme spolu podléhám iluzornímu přesvědčení, že mám všechno pod kontrolou. A dokud se na ně dívám, nic se nestane. Budu ji bránit. Udělám všechno, abych dítěti zajistila bezpečí. Když se mi dcera ztratí z očí, strach se vrací. Do hlavy se mi tlačí myšlenky na nehody, nemoci, zlé lidi, na něž může narazit. Představa, že ji někdo ubližuje, je bolestnější než vzpomínky na to, jak někdo skutečně ublížil mě. Ohlížet se zpět se zdá snažší, než být v přítomnosti. A pokoušet se dívat do budoucnosti. Přítomnost je příliš nestálá, než abych ji dokázala plně prožít. A budoucnost může přinést špatné věci, o nich nic nevím. Minulost je bezpečná, protože už se stala. Překypovala tragédiemi, utrpením, krví a smrtí, poznamenala nás, narušila, změnila, ale už pominula. Nemůže nás nijak zaskočit. Je to něco známého, takřka spolehlivého. Je to čas, kdy jsem trpěla, ale který jsem přežila. Nebojím se minulosti, ani když se vrací. Trpím, ale nebojím se. Strach vychází z toho, co je neznámé, z jevů, které nemůžu ovlivnit a na které se mě nikdo nezeptá. Snaží je tedy ohlížet se zpět. Snaší. Přestože nechci vzpomínat. Cera mě táhne k přítomnosti a nutí mě přemýšlet o budoucnosti o její budoucnosti, o světě, v němž bude žít a v němž bude hledat své místo. Vím, že vnímá můj pocit křehkosti a dočasnosti, že ho chápe. Nechci, aby ho po mně převzala. Ráda bych, aby kráčila po pevné půdě, aby věřila v trvalé věci, které obstojí i tváří v tvář tragédii. Aby měla pocit bezpečí, o který jsem já navždy přišla. Nevím, zda jí dokážu pomoct ten pocit bezpečí získat. Zda v mém hlase nezaznívají falešné tóny, když mluvím o plánech do budoucna, o budoucnosti, v níž najde své vlastní místo. Ví, proč jsem vždy dohlížela na to, aby snědla všechno na talíři. A proč jsem se tak strašně bála jejich rým, kašlu a horeček? Proč žádná z jejich nemocí nikdy nebyla obyčejným nachlazením, obyčejnou vyrážkou, obyčejnou virovou infekcí, ale pro mě malým koncem světa? Eva teď stojí u stolu se skloněnou hlavou, zahanbená, ale zároveň rozhodnutá. Studenti vycházejí do pařížských ulic, dožadují se reform a svobod, provolávají hesla proti skostnatělým formám života společnosti. Bojím se křiku a davu. Eva o tom ví, proto zvedne hlavu. A já v jejím pohledu vidím prozbu o odpuštění. Také půjde protestovat. Bojím se ale neřeknu ani slovo proti. Propleteme si vzájemně prsty a v tichosti tak se trváme. Za chvíli Eva odejde z domova a připojí se ke svým přátelům. Já se ponořím do práce, abych přehlušila strach, budu hledat tvary a ptát se, kam odcházejí padlí andělé. Potom napíšu dopis mámě. I když nevím, jestli si mě vůbec pamatuje. Máma. Po. Loč. Samozřejmě, že si ji pamatovala. Všechny si je pamatovala. Matka nemůže zapomenout obličej svého dítěte. Myslela na ně každý den, na jejich běžné dny, na děti, které dokázaly přežít tábor. Představovala si je ve škole, hezky oblečené, nad knihami a při hře. Budoucnost tohoto světa. Nestýskalo se jí po táboře, ale po jejich děvčatech velmi. Radovala se po každé, když od některé z nich přišel dopis. V takových chvílích myslela jen na to, že žijou. A nemají ani tušení, jak důležitá jsou pro ní jejich slova. Ta dívka byla fotografka, ale chtěla se stát sochařkou. Podařilo se jí to. V dopise píše, že hledá tvar, formu, ale ta jí stále uniká. Samozřejmě. Absolutní dokonalost Může být jen dílem přírody. Vzpomínala na ten den v červenci 8.40. roku. V loďi se tehdy konal pohřeb skautek. Strašlivá tragédie, která se nad městem dlouho vznášela. Další nezaviněné smrti. Další děti, které odešly k Bohu příliš brzy. Všichni plakali. Semkly se v tom dramatu, znovu vznikala pouta mezi lidmi, potřeba pomoci, potřeba lásky. Ona, ta sochařka, tam asi byla také Stála uhřbitová, na sobě sáčko, v barvě chrb Ano, musela to být ona Stanislava si nejprve všimla barvy A teprve později ženina obličeje Moc dobře neviděla, dělila je značná vzdálenost Chtěla za ní jít, ujistit se A kdyby to byla ona, zeptat se na dceru, na život Vůbec na všechno Prodírala se plačícími lidmi davem pohrouženým do žalu. Byla však příliš malá, příliš slabá, aby se prodrala. Když se konečně dostala k bráně hřbitova, žena v modrém sáčku byla pryč. Stanislava ji volala jménem, ale nikdo neodpověděl. My, já, znovu s mámou. Na kolenou mé dcery leží přeglont lékařsky. Dívám se na její světlou, porcelánovou pleť a jemný profil. Blond vlasy má dnes rozpuštěné, v měkkých vlnách jí splývají na ramena. Vím, že čas hrál v náš prospěch. Kdybych se dostala do tábora dřív, kdybych ji tam dřív porodila, byla by teď dcerou nějaké Němky. Měla by maličké tetování, které by jí udělala máma Možná by se na ně někdy dívala a přemítala, co to je. Možná by o něm přemýšlela jako o na svém ideálním těle. Možná by kladla otázky. A možná ne. Já bych je kladla určitě. Představovala bych si ji. Čekala bych na ní až do samotného konce. Nikdy bych nestratila naději, že mě jednoho dne zase najde. Před očima by se mi každý den odehrávala stejná scéna jsem ve své pracovně, tvořím sochu. Zase je to kus ženského těla, například prs. Formuju ho, umožňuju mu existovat odděleně od celého organismu jako něco úplně samostatného. Vkládám do toho prsu příběh, který bude muset divák přečíst. Náhle uslyším klepání. Ruce mám špinavé, zarudlé a hrubé. Neotřu si je. Nesvléknu si zástěru. Otevřu dveře a vidím ji takovou, jaká je teď. Hezkou, nevysokou blondýnku, která řekne jenom To jsem já. Měla jsem štěstí. Obejdu se bez představ. Pravda je o poznání lepší. A to se přece stává tak vzácně. Má dcera sedí hned vedle mě. Dívá se ven oknem, za se proměňuje krajina, stále pomaleji, stále lenivěji. Konečně odtrhne pohled od okenního skla, pohlédne na mě, usměje se a zeptá. Co? Jde o to, že se na ní opět dívám. Mohla bych to dělat do nekonečna, ale ona má právo to nechápat. Četla sice zprávu, ale má na to právo. Vím, že i v ní tkví trhlina, která dělí osobnost na půl. I v ní je to temné místo, kam pustí málo koho, nebo tam nepustí nikoho. Musela jsem jí to říct. Chtěla jsem, aby poznala mámu. Vystoupíme na nádraží v loďi. Jsem neklidná a netrpělivá. Přesto nespěcháme. Dnes svítí slunce, rozpouští asfalt a postříbřuje dlážděné uličky. Cera mě drží za ruku. Říká, že vypadám hezky a že je na mě hrdá. Jde o novou výstavu, o aspekty těla. Dočkala jsem se. Uprostřed výstavního pavilonu jsem nařídila postavit expozici sestávající z ženských postav. Zpočátku jsem chtěla, aby byly všechny stejné, aby měly na milimetr stejné rozměry. Domnívala jsem se, že k tomu název tábor zavazuje. Že je potřeba ukázat, jak moc se snažili, abychom začali být k nerozeznání. Ale ono se to přece jen nepodařilo. Proto je nakonec každá figura jiná. Do středu jsem umístila vyhublou ženu s těhotenským břichem. Má kostnaté nohy a ruce, vyčnívající klíční kosti a nepřirozeně velkou hlavu. Ruce si drží na břiše. Dívá se před sebe, do budoucnosti. Zvoníme u dveří. Někdo nás pouští, vcházíme dovnitř. Jsem rozrušená a má dcera přebírá odpovědnost za přivítání a zdvořilý rozhovor o tom, jakou jsme měli cestu. Máma přijde hned. Poskytuje rozhovor. Nechtěla, ale podařilo se mi jí přemluvit. Přikývnu. Myslím, že je to dobře. Zpráva vzbudila zájem o její osobu a dokonce opětovný zájem i o nás. Z vedlejšího pokoje zní mámin stišený hlas a já náhle cítím ohromný klid. Redaktor vyjadřuje lítost, říká, že ho velmi mrzí to, co v táboře prožila. Vím, co odpoví. Nelitujte mě. Já každý den děkuju Bohu, že jsem mohla osvěti být. Autorky. Máma Stanislava Lesčinská pracovala jako porodní sestra do roku 1957. V roce 1965 vyšla v přeglondu lékařském její zpráva porodní asistentky s osvětěmi. Zemřela v roce 1974 na rakovinu. V terminální fázi nemoci soustavně odmítala brát léky proti bolesti. Při popisu událostí odehrávajících se na porodní štubě jsem vycházela ze vzpomínek Stanislavy Lesčinské, z její zprávy porodní asistentky s osvětimi a také ze vzpomínek dalších vězenkyň, které se dostaly do březinky těhotné a v táboře porodili děti. Jména žen a dětí byla změněna. Některé události jsou také založeny na vyprávění válečných matek, které se do Březinky nedostaly, jako například předtáborový román Osud Aliny a jejího muže, německého žida. Vypravěčka, sochařka, byla vytvořena na základě vzpomínek několika vězeňků z Březinky, především těch, které po válce psaly Stanislavé Lesčinské dopisy, v nichž jí děkovali za péči v táboře. Její umělecká díla jsem si vymyslela, přičemž jsem se inspirovala pracemi Měčislava Stobierského, Aleny Šapočníkov, z jejího životopisu jsem také převzala Paříž, jakož i zkušenost se smrtelnou nemocí, pro níž hledá vhodnou uměleckou formu. Anny Rajnoch Břozovské, Zikmunta Flina, Boženy Biskupské, Josefa Šajny, Zofie Počelovské jejichž díla vycházejí z táborových a válečných prožitků, vlastních či převzatých z vyprávění a interpretovaných. Ve vypravěčce se však nejvíce skrývá má babička, spojka z varšavského povstání, taktéž válečná matka, která se sice nedostala do tábora, ale vtažená do soukolí velkých dějin, přišla jak o své první dítě, tak o prvního manžela. Měla jsem štěstí, že se mohla vyrůstat obklopená jejím vyprávěním a vyprávěním jejich přítelkyň. Vězeň A 8450 se jmenoval Mikloš Nisli a byl asistentem doktora Mengeleho. Přežil válku a znovu se shledal se svou rodinou. Sepsal své vzpomínky. Zemřel v roce 1956. Alfred Vojčický byl po celý život spojen s divadlem Julia Slovackého v Krakově zemřel v roce 1971. Wilhelm Brase, fotograf s osvětimi, zemřel v roce 2012. Po válce už nebyl schopen se ke své profesi vrátit. Maria Mandelová, dozorkyně SS v koncentračních táborech, velitelka ženského tábora v Osvětimi Březince, byla odsouzena nejvyšším národním soudem k trestu smrti oběšením. Vězeňkyně s osvětimi, kterou Mandelová poprosila o odpuštění ve věznici Montelupich, byla Stanislavá Rachvalová. Josef Mengele nebyl nikdy zatčen ani souzen. Skrýval se v Argentině, Paraguaji a Brazílii, kde v roce 1979 zemřel. Nikdy se svého přesvědčení nevzdal. Poděkování. Srdečně děkuji Terese Fontorčichy ze Státního muzea Osvětím Březinka za veškerou pomoc při schromažďování dokumentace, inspirativní setkání a rozhovory zejména o obtížných tématech, jež řadu let vzbuzují pochyby a jsou předmětem mnoha diskuzí po celém světě. Jedná se například o příběh Ruth Elias – činnost doktora Mengeleho a vztah mezi Mengelem a Stanislavou Lesčinskou, potlačení vzpoury Zonderkomanda a požár v barácích v závěrečné fázi provozu koncentračního tábora. Především děkuji za otevřenost, ochotu pomoci, vřelé přijetí a věcné konzultace ke knize.